Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady zpátky rozkecáno po dlouhý době a klasicky vás zdraví Úder na dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. Konečně jsme teda zpátky po dlouhý době, jsme se nedokázali časově vůbec dohodnout s Velkem, protože posun je tam dlouhý a tak dále. Ale na konci příštího měsíce nebo 16. septembra už se Velko vrací zpátky, takže už pojedeme normálně, klasicky. A naopak budeme těch rubrik přidávat i víc, ale o tom se ještě dozvíte. Já bych ještě dodal, že jeden z důvodů, proč jsme se nestretli, byl ten, že Luky mu se rozbil záchod. A to jako myslím vážně. Jako jeden z nich byl, kámo. No to, jako, jo, to bylo fakt hrozný, kámo. Tak já jsem 2 dny musel chodit na záchod do restaurace. To bylo fakt špatný, jakoby. To prostě tak. No. To je jedno, už jsem rád, že je opravený a už jsem v klidu, ty vole. To bylo fakt hrozný tohle. Takže tak, ale můžeme vám takto říct, že můžete se fakt těšit na zajímavé věci, protože Vilko, jak se vrátí zpátky, mně se vrátila zase víc chuť do fotbalu, takže budeme dělat i nějaký nový rubriky a i podcasty budou vycházet častěji. Nejenom týmový rozkecáno, ale mám už vymyšlený ještě nějaký nový. Vilkovi jsem to ještě neříkal, řeknu mu to, až se vrátí. Protože by to stejně zapomněl. Ještě by to řekl někomu v Americe a udělal by to tam nějaký amík. Je to pravda. Je to tak. Každopádně, o čem si dneska budeme povídat, Vilko? Je těch tém tu celkom veľa, by som povedal, respektive my ich veľa doplníme, protože to je trošku starší súbor, ale máme tu Fabricia Romana a to je najdôležitejšie. Takže pozrieme sa na Casemira, pozrieme sa na Nuneza, jeho vylúčenie na Arsenal, na to, že je prvý v tabulke, Mbappé a tie jeho vystrajačky, problémy, Belotti, Gedo AS Rím, nejak Barcelona, ďalšie nejaké nákupy, prestupy, Diego Carlos je zranený, Werner prestúpil, West Ham a posily. No a ďalej tu máme nejaké ďalšie prestupy, pozdravím Fabricio Romano, doplníme to o tie aktuality, Dúbravka ide do Manchester United zrejme a kopu ďalších veľkých tém. Chelsea nakupuje Aubameyanga, ozaj je toho strašne, strašne veľa. Takže začíname našim Manchester United a Casemirom, ktorý, a to som veľmi zvedavý, aký na to budeš mať názor, pretože o tom sa vôbec nerozprávali, vôbec sme si o tom ani nepísali, čo sa vlastne stalo. Takže ja si to takto rovno nájdem u Fabricia Romana, o čo tam vlastne ide. Takže Casemiro prestúpil do Manchester United, je to oficiálne potvrdené, kontrakt do roku 2026 s jednoročnou opciou, cena 60 miliónov libier plus 10 miliónov v bonusoch. Jeho mzda nebude dvojnásobkom, ako sa najprv uvádzalo, ale zaradí sa medzi tých najlepšie zarábajúcich hráčov Manchester United. To sú správy od Fabricia Romana. Vieme, Casemiro, 30-ročný borec, takže ma zaujíma, čo na to kluku hovoríš. Mám začítia? Jo, to som vedavý, no. Hele, obecně to vnímám pozitivně, jakože od nějakého úplného ideálu to určitě má daleko a kdyby tenhle přestup asi udělal někdo jiný, tak ho pravděpodobně budu kritizovat. Záleží, kdo by to udělal. Kdyby to udělal třeba Liverpool, tak si říkám, WTF, proč to dělají? Nebo kdyby to udělalo City, tak si říkám, WTF, proč to dělají? Protože Casemiro za tu cenu, je to fakt obrovská cena za něj a tak dále, ale asi je to trošku takovej odevzdaný přístup. Ale vypni si ten telefon, prosím. Jo, že právě, že už jsem vypínal, už jsem na internál, všetko vypínal. Yes, no a je to už trošku takový odevzdaný přístup, ale hele, prostě United mají tak špatnou tu zálohu a je tam tolik problémů a tak dlouho se řešil defenzivní záložník, snad 7 let se čekalo, než přijde, že OK, 30-letý Casemiro není úplně to, co bych si představoval, ale po tom všem, co nevyšlo a jaký byly problémy, tak já si říkám, nebo takhle ještě, teď měl přijít Rabiot. Jako to je úplný, víš, že to je úplný šílenství. Ako Rabiot se rozprávalo, že nemá být náhradou za Casemira, respektive naopak. No, išli také reči, ale zase nikto nepřišel na místo Rabiota zatím. No, to doufám, že přijde někdo místo něj, hlavně doufám, že nepřijde on, proboha, jestli koupíme Rabiota. Hele, jako zájem o dvojici Rabiot a Arnautovič, to byl vrchol dna United. Jakože to už za mě bylo mít zájem o takýhle dva hráče, to je velký přestřel. No a co se týče toho Casemira, hele, beru to pozitivně. Samozřejmě cena velká. A kolik by si představoval jakože cenu?
Keď si predstavíš, že Matič v podobných rokoch prestupoval za rovnakú cenu. A bol ešte starší. A určite nebol na takom vrchole ako Casemiro. Tým, že Casemiro je na vrchole, možno je trošičku za vrcholom. Asi OK, ale je to furt 70 míčů, to je fakt ranec. Jako. Podle mě, že kdybychom dali 90, tak máme Declana. A radši bych měl za 90 Declana, než za 70 Casemira. Nemyslím si, že 90 byl Declan. Nevím, no, ale je to takový, že... Jako za mě by cena 50 plus 10 byla lepší. Jo, si taky, povedal, taky si myslím, že kdyby to šlo jenom o 10 míčů dolů, tak by to bylo rozumější. Ale za těch 10 nehra nějakou To už je jedno, že jsem vyhodil tolik peněz za tolik lidí, že to už je jedno, ale obecně to vnímám jako určitě pozitivně právě z toho pohledu... Tam o top kvalita. No právě, top kvalita, jenom prostě zase mám tam v té hlavě to, že prostě nebyl jsem nadšený z výkonu Casemira v posledních 2 letech třeba. Neříkám, že byl špatný, ale nebylo to něco úplně, že bych si řekl, OK, tak ten nejlepší defenzivní záložník na světě. Ale na druhé straně, keby si urobil zoznam defenzivních záložníků, tak Casemiro bude vždycky v prvej, no nevím, možná i 5, 10 určitě. A v 10 bez diskuzí, podle mě i v 5 bez diskuzí. Takže potom víš, si pověš si, že nekupujeme zlého hráče. Ne, to určitě ne. Hele, já jsem určitě spokojený. Upřímně, já jsem chtěl radši Declana, že když už se vyhodí tolik peněz, tak já bych preferoval spíš Declana, ale to je jenom skrz ten věk, že prostě Declan by tady mohl hrát 8 let, Casemiro, víš, je to prostě dlouhá smlouva, je to smlouva na 4 roky a je mu 30, ale takhle. Závisí od jeho přístupu. Jo, přesně tak, závisí od jeho přístupu. Já mám možná předsudky, že je to Brazilec, že prostě nebyl jsem nadšenej z toho, jak Casemiro vůbec hrál. I v Reálu byl dost kritizovaný v posledních 2 letech, takže nejsem z něho úplně odvařený, ale když se podíváme na tu situaci, v jaký je záloha United, za mě záloha United patří k nejhorším v celé lize a to fakt nepřeháním. Ta dvoučlenná záloha za mě by nehrála ani v týmech, který se stoupili. Jo. Takže z tohohle pohledu jsem fakt rád, že Casemiro přichází a je to vlastně takhle pozitivní asi. No. Jak to vidíš ty? U mě to těž pozitivné, asi trošku více pozitivné jako ty, nie jsem z toho úplně odvarený, ale je to určitě pozitivnější asi jako ty. Cena vravím, keď byla o 10 milionů lepší, tak povím si výborný nákup. Souhlas. Tak to si poviem, no OK, tak 10 miliónov prepal. A na druhej strane som si povedal, že ty vole 10 miliónov prepal, berieme Casemira, fakt jedného z top 5 záložníkov defenzívnych. Schválne skúste napísať možno viacerých lepších, určite nenapíšete. A ak áno, tak vždycky v tej prvej desiatke minimálne u každého musí byť Casemiro. 5 alebo koľkonásobný víťaz, líder, proste hráč, ktorého potrebujeme, čo týka veku 30. Niekedy som mu taký, že 30 už je starý, ale teraz vidíme v posledných rokoch, že jednoducho hráči bez problémov hrajú v 34 najlepší futbal svojej kariéry, v 33, takže to bude skôr závisieť na jeho individualite, ako sa k tomu postaví. Plat nemá byť dvojnásobkom, má byť nejakých, ja som našiel nejakých 15-16, že sa zaradí medzi takú tú toho Ronalda, Casemira, Ronalda, Sancha, Decheu a týchto hráčov, čo podľa mňa odpovedá tomu... A tak ty mají víc než 15, kámo, ty mají přes 20, ne? Ronaldo, Ronaldo, Sancho. Nejakých 18 má Sancho, tam niekde sa zaradí okolo tej 18, no, jasne, jasne. Čo asi aj dáva celkom zmysel, keď sa pozrieme na to, čo si Casemiro zažil a všetko povyhrával. Takže ja som taký, že ja sa na to teším popravde, lebo keď si poviem záloha Casemiro, Eriksen, Bruno Fernandes, tak to už... Nehovorím, že z toho úplne padnem, viem si predstaviť niekoho lepšieho ako Eriksen, na druhej strane Eriksen prvé zápasy nehral vôbec zle a je to určite lepšie ako McTominay Fred. To no proste... tak to je práve to, ono to je presne to měřítko, že my sme tam měli McTominay s Fredem a ja v tu chvíli si říkám, zaplať pán Bůh, niekto prišiel ešte k tomu, když som videl ty spekulace o Rabiotovi, tak ja bol hotovej. No, tak Rabiota som bol aj ja hotový. To je ako... toho borce nesnáší v Juventusu a ten Juventus má ty vole, jako fakt hroznou zálohu a jeho tam nesnáší. Víš co, že je fakt traget. Ale minulé sezóně byl nejlepší traget, pozor na to. Kámo, ale... Já chápem, já jsem ho nechcel, já vám pravím. Že no. Našli bychom v Juventusu ještě větších tragédů v zálohy asi. No, to bychom museli ale hodně Ale na druhé straně pozri se na Bentancura.
Hej, ten prišiel, no ale kámo, Bentancur byl vždycky nejlíp hodnocený z té zálohy. Ale tiež, ale tiež hovorili, že proste nevie ani s loptou behať, ani prihrať, nič, len tam behá a všetko. Tiež mal kámo veľmi slabé a veľmi obdobie, kedy to strašne kritizovali. To souhlasím, ale on furt z nich, ten Bentancur z nich byl furt nejlepší. Bentancur měl nejlepší problém s tím, že je magor a že mu jako přepínalo a že dostával zbytečný karty. Jo, ja len takže, akože vravím, no. Že ani ten Bentancur zase nebol a pozriem, ako sa chytil, ale to nechcem nejak obhajovať záujem o Rabiota. Rabiot by nás nevytrhol. Možno by bol lepší ako McTominay, ale zase okolko by bol lepší. Čo, to možná ani nebyl, kámo. A možná ani nie. Ťažko povedať. Ja bych ho nechtiel, to bych radšej hral s Fred McTominay, než aby hral Rabiot, kámo. Jo, asi jo. Takže Rabiot neprišiel, Casemiro vravím, ty vole, teším sa na zálohu Casemiro Bruno, budeme najviac hejtovaným tímom opäť v Premier League, nie že by sme teraz neboli, ale keď si predstavím, čo tam vystrajal Bruno proti Liverpoolu, a jak tam kradol tie lopty, ako na ňu potom nadávali všetci, a keď si tam predstavím, že tam bude ešte Casemiro. Ale potrebuješ takovýhle hráče, ale to je úplne, že zmrdovina hrozná, keď si predstavím, aké derby a Casemiro, ako sa tam bude usmievať, ale ja sa na to teším. Bruno tam bude plakať. A povedzme si úprimne, ten Lisandro vyzerá byť tiež žiadny zmrt. Takže myslím si, že z nášho týmu sa stáva poriadna juhoamerická táto kultúra, proste úplná šaškáreň, chýba iba Ander Herrera. Takže ten ukončil smlouvu z Paříži teďka, pozor. Je naspäť do Bilba, takže bude tamto robiť komedianta. Takže teším sa na to, pretože akože Casemiro Bruno, keď tam začnú vystrajať, váľať sa po zemi, tak to bude hrozné. Jako jo, ale RR som třeba miloval, že jo? Samozrejme tým, jasné, tak ktorý ho nesnášil, ja ho miloval. Kámo, ja som čítal komentáre na Bruno, tam nadávali. Ako viem, bolo to riskantné z jeho strany, pretože už jednu žltú kartu mal. Ale kámo, co udial ako špatne? Akože on zdržal, vzal míč a United měli rozehrávať. Jakože víš, že chápeš. Ja viem, ale akože dosť veľká vlna kritiky, že tam šaškuje. Ja to popravde milujem. Ja som to pozeral, ja som sa z toho rehotal. Ja myslím, ty tu máš, ukáž ich, nadrb ich poriadne. Takže ja som sa z toho hrozne udrbával. A ešte s Casemirom, keď to dajú dokopy, tak to bude poriadna jazda. Tak ja. Pak sa ešte naštve Roncek a není problém. No, tak Roncek uvidíme, čo s ním bude. Dneska vyšla správa Fabricia Romana, že Olympique Marseille povedali, že ho nechcú. Už je to vyvrácený, no. No, že Olympique Marseille tiež. Nemá kam ísť, chlap. Ostane u nás. No, jasný. Jako ja som videl vyjádření Fabricia, že Olympique Marseille ho nechce, že chtí pracovať koncepčne a proto berú Alexise Sancheze. Tak on tam už je s Alexis Sanchez. No ja viem, ale víš, akože to, koupili ho letos v lete, nebo podepsali. A majú ešte Pajeta. A tak Pajet je búch, ale pozor. Ja viem, ale asi už nechcú troch. Chápu. Alexis Sanchez dostal přednost. Troj jeden gol za 5 let. Ono to vzniklo asi s tým odchodom Milika, ktorý je do Juventusu, tak možno preto, že nejako hľadáme útočníka. Je to možný, je to možný. A ja som za to rád, hele, ja som hrozne rád za to, že Ronaldo, samozrejme to blbý vúči nemu, ale ja som rád za to, že nemôže nejít angažma v týmu, ktorý hraje Ligu mistrů, pretože my ho v United hrozne potrebujem, akože mazec. Takže to je to. Je Casemiro, ešte môžeme sa dostať ešte k zápasu s Liverpoolom a rieši sa ešte Antony a Dubravka. Už to môžeme dať jo, jedno. Jo, môžem. Ale ja jenom ešte k tomu jenom toho Ronalda v rýchlosti. Mm-hmm. Tak ja som teďka nahrával podcast, nový podcast vlastne Mimo hřiště se to jmenuje. Či se na to jako mrkněte, je to tam dost o český lize, nahrávám to vlastně s Jordym a s Petrem Švancarou, jsme tam jako vždycky, plus tam berem hosta, tentokrát jsme tam měli na první díl Romana Bednáře, no a oni třeba, vlastně všichni tři, kromě mě, se shodli na tom, že Ronaldo je problém United, a já jenom, když jsem to poslouchal, tak já jenom, to nemůžete myslet vážně, a já si normálně myslím, že víš, že já teďka, já tam jenom říkám, že no a kdo by tam dával góly? A oni, no, že by začali hrát týmově, že by mohl hrát Rashford, bla. Prostě jako věci, které za mě jako smysl jakoby nedávaly, ale podle mě to právě vychází hodně z toho mediálního humbuku. A já jsem tím pochopil, že ono spoustu lidí si to jako reálně myslí. Jako já nevěřím tomu, že by nějak pravidelně koukali jako na United, že oni byli znalí hlavně jakoby v té české lize. Vlastně jediný jako Roman Bednář kouká víc i na, nebo on vlastně je na Premier League, že sleduje víc. Ale víš, že prostě
Mně to přijde zarážící a že reálně si to fakt víc lidí myslí, že my jsme v takový té svojí uzavřený komunitě i lidi, co koukají na fotbal netradičně, tak je to tak trošku jaká sekta, co lidi, co na nás koukají. Že ty názory mají dost jako podobný a jasně ne vždycky se shodneme a tak dále, ale obecně ne na každém hráči se shodneme, ale obecně na nějakém tom přemýšlení projektovém a tak si myslím, že tady lidi, co nás poslouchají, to mají hodně podobně nastavený. A proto mě právě vždycky šokuje, když takhle slyším někoho podobného. A fakt o tom byli přesvědčený. Já jsem si schválně ptal na otázky a fakt o tom byli přesvědčený, což pro mě byl dost jako šok. Mm-hmm. Takže tak, no. Mm. A co my tam máme u těch dalších? Tak další věc je ta, že vlastně United dneska, alebo no, během dneška, alebo nejbližších 48 hodin, 24, predloží vlastně ponuku za Antonyho, ktorá by sa mala vlastne vyšplhať na 100 miliónov. Čo? To je šílený. Toto mi príde, kámo, prepal. Brutálne. Kámo, ja ho za 100 míčů třeba nechci. Ja vôbec. Ja bych si vzal radši toho Gakpa, ktorý bude stáť 30, ale, nebo 40. Priznám sa, Gakpa akože vôbec nepoznám. Ja taky ne, ale ani Antonyho pořádne ne. To je jenom, proste znam oba dva z highlightu, že jo? Jo. Čo sa týka Antonyho, 22-ročný borec, Brazílčan, áno, šikovný, reprezentuje Brazíliu, to zase nemôžeme mu spochybniť. Každopádne, borec minulá sezóna, 1700 odohraných minút, 8 gólov, 4 asistencie, čo nie je až tak zle na 1700 odohraných minút, neviem, či tam bolo nejaké zranenie. Ale za mňa to je hrozný. Ale minulá sezóna, 9+8, 1700 odohraných minút. No a keď sa pozrieme na to, tak je to holandská liga, 9+8. Berchwijn má aktuálne 5 gólov už v Ajaxe a váli ako totálne váli. Hmm. Antony určite bude hráč šikovnejší, technickejší, tomu určite nepopieram, ale či toto je hráč za 100 miliónov, príde mi to ako hrozný odvar. Mne taky. Jako takhle, mne jediné, co uklidňuje, že je to hráč, který ho ten Hák měl v Ajaxu, trénoval ho a možná v něm vidí potenciál, který třeba zatím nenaplnil. Jo. Takže to, ale z toho míču je těžký přepál, jako těžký, když si vemem, že prostě jsme kritizovali Nuněze, za kolik šel, a ten borec dal 35 gólů, že jo? Právě. No, a říkali jsme, OK, portugalská liga, ale prostě Antony jich dal 8, ty vole, a v Holandsku, jako, takže nevím, to mně přijde taky hodně, já upřímně, jako my potřebujeme křídelníka, my potřebujeme, aby jo, přišel křídelník, a za mě, hele, jestli nemá přijít nikdo, nebo má přijít Antony za kilo, tak radši Antony za kilo, než nikdo, ale je to přepal, je to hrozný přepal, kamarád. Je to hrozný přepal, je to prostě podle mě krásně vidět, že United jsou ve velký krizi a jsou ochotní dát cokoliv za ty hráče, no. Mm. Mm. Takže, to je na druhou stranu dobré, lebo horší, kdyby jsme byli v krize a nechce ani nějaký 15 ani jako za toho Arnautoviča, alebo chápeš ma? Jo, že aspoň jo, je chápu. Tu, že OK, máme peniaze, dáme ich. Ja neviem, v tejto sezóne má Antony 3 zápasy 2+2 v holandskej lige. Neviem, či je to nejaký lepší štart alebo niečo. Každopádne mne to nepríde akurát za 100 miliónov, hej, ty vole. Akože mne vôbec, ako hráč z takovejhle lig, aby bol za 100 míčů, tak to je to musí byť, jo, to musí byť riadna mašina, ty vole. To by to tam fakt musel ničiť ako Tadič třeba. No právě, to bych si povedal. Když měl takovýhle číslo jako tady, tak si řeknu OK, to dodává. A stejně, vem si, kolik by stál, kdyby měl číslo jako tady. Nestál by 200 milionů, stál by furt třeba 120, že jo? Jasné. Víš, že furt by stál okolo těch 100 míčů. Prostě mladý Brazilčan, dobře se na něho pozerá. Jo. United ho potřebují, cenovka 100. Já se čudujem, že Ajax to vůbec odmítl. Těch 80. Jo. No, protože oni, já si myslím, že jediný důvod, proč to odmítli, je prostě ten, že oni vidí, že United ho nutně potřebují, že ho fakt chtějí. A že jako podle mě jdou trošku do risku, že United toho Gakpa si nevemou. A možná tam je i nějaký třeba vztah, ví, že Ten Hag, Antony, že to, oni to ví, jak moc blízko k sobě měli. A třeba ví, já jsem čítal dokonce ještě i zprávu, že vraj Gakpo nemá žádný souvis s Antonym. Jeden čas išla tato správa, neviem, či to je aktuálne potvrdené. Hele, Fabricio celou dobu sdílí, že Gakpo je jakoby lepší možnosť. Jo, ale ja som začítal správy, myslím, že to bolo od Markio z Devil Page, že oni písali, že vraj tieto dva prestupy na seba nemajú nejaký vplyv. Potom som ale čítal, že aj nejaký vplyv na seba majú, ťažko sa v tom vyznať. Jako, že by prišli oba, jo? Že by prišli oba. Že vlastne Gakpo môže hrať v útoku a Antony na krídlo.
A já nevím, jak ten Gakpo, jako, tak v útoku stejně hrát nebude, tam bude hrát Roncek, to je úplně zbytečný. Mm, ale to jsou nějaké zprávy, které jsem je čítal, které se to různí, no. Jako já bych určitě byl pro oba, protože ta konkurence na těch křídlech není velká. Kdo tam je? Tam je prostě Sancho, Rashford, no takhle, Sancho jediný, na kterýho se dá spolehnout, takže v základu pravděpodobně bude Sancho a Antony. Mm-hmm. Pokud přijde. To je podle mě bude Sancho levo. Uvidím. A prostě já moc Rashfordovi s Martialem nevěřím, že by to měli nějak táhnout. A vlastně nikdo. A pak je tam právě ten Rashford s Martialem. A dobrý je tam ještě Elanga, ale jakoby ten ti prostě neudělá rozdíl. To je to prostě dobrý, je to mladý kluk, bla bla bla, umí běhat, ale víš, produktivita nic. Já upřímně, ale já moc nevěřím. Prostě on je workrate, to je prostě pracovitý, to je prostě Cleverly na křídle. Borec, co nic moc neskazí, ale nic moc extra ani nevymyslí. Mm, to je prostě, jasně, to je prostě hráč, kterého by možno mal dát Mourinho, alebo kontr nějaký defenzivy, že prostě dá ho na to druhé křídlo a prostě borec tam bude běhat, makať. Ale práve, práve. No. Nejako viac neviem ísť. A ja mám s ním rovnaký pocit od prvého momentu, hej. Ako možno sa mýlim, hej. Možno Elanga uletí a dá 10 gólov, hej. Možno sa to stane. Mm. Ja neviem, ale aktuálne mám z neho fakt pocit, že je to presne, ako si povedal, ten Cleverley na krídle, čo tam proste bude makať, drieť. Ale je to dobrý squad player, ale není to hráč, na ktorého sa môžeš spolíhať. No, squad player áno, ale zase iba do určitého momentu, určitých zápasov, možno keď to chceš oživiť, možno keď vyhrávaš a chceš tam niekoho, či tam bude. Ja si ho dovedu predstaviť na veľký zápasy třeba i. Jo. Úplne v klidu. Ako bol zápas Liverpoolom napríklad. Jo, úplne. Takový ty zápasy, kde fakt potrebuje niekoho, kto bude lítať, tak on ti tam bude lítať mnohem víc než Antony, že jo? Mhm. Takže mě to jako smysl právě dává, že on tam odlítá 60 minut a pak tam půjde někdo kreativní a fotbalovější, kdo to dokáže v posledních 30 minutách třeba rozhodnout. Jo, takže vím si to já nějak představit. Jinak, co se týká toho Gakpa, tak v minulé sezóně mal 12 plus 13 za 27 zápasů, čiže byl ještě produktivnější jako Antony. A není Brazilec. Ne, Brazilec, no, takže ani hraje za Ajax. No přesně, to je další věc. Jako Ajax plus 30 míčů, Brazílie plus dalších 30. Seš plus 60 a ve finále by oba stáli 40, jinak. Takže to je ten Gakpo, přiznám se, fakt ho vůbec nepoznám, nevím. Antony, kdyby byl Angličan, tak stojí 280. Tak to je jasné. Kdyby byl Ital, tak jde za 16. Pozdravujeme Gordona, který bude stát 60. Jo, já jsem o něm slyšel teďka poprvý letos. Tak já zase nie, ale jako letos myslíš minulou sezónu? No, jakože v letošním roce prostě, no. No, tak to je já. A že prostě ví, že a jde za 60 prostě. Bo uvidíme, jestli půjde, ale ty částky jsou fakt masak hrozně. Jo, hrozně, hrozně šílené. Jinak pokud vím, tak součet Premier League je větší jako součet všech ostatních top 5 lig. Jo, co týká přestupů. To se ale tomu vůbec nedivím, kámo, tady. Teď vem si, že Nottingham utratil snad víc jak Barca s Reálem dohromady. A nezabudeme na to, že Isak jde za 70 do Newcastle. Kdo? Isak. Jo. To je ten 5 gólový. Já vím, no. Produktivní hashtag. Ale ne, kámo, jako Newcastle, ale zase jako shoutout, tenhle přestup je sice zvláštní, ale jinak Newcastle nakupuje hodně inteligentně, hodně rozumně. A hrajou výborný fotbal, nevím, jestli jsi viděl zápas ze City. Neviděl, ale vím, jak to dopadlo. No ale tam nejde o výsledek, tam jde o předvedenou hru. Kámo, ale Joel Linton, to je Iniesta normálně. Kámo, ale bez prdele, on je fakt dobrý v tom středu, on vyhrá. On není nějak extra fotbalový, ale on je silný, on vyhrává ty osoby. Kámo, ale on je v Offenheimu, on nehrál hroťáka, on hrál prostě ofenzivného záložníka. Ako nebola to kreatívna desiatka. Jo, ale on tam hrával, on bol možno Dele Malim, možno niečo také proste. Chápu, a on je fakt výborný, kámo, ja som videl proti City, tam zbíral míče, chudák Rodri proti nemu. Až potom tam prišiel ten Benitez a tí manažery začali ho dávať ako target mena na hru, to sme sa z toho rehotali. Ale on nikdy nebol týmto hráčom a teraz ho dal Hau ešte viac do stredu, hlbšie a porez on tam úplne v prime. Kámo, je brutální a celý Newcastle hrajou hrozně dobrý fotbal. Kámo, oni přehrávali první poločas City a to nepřeháním, oni je přehrávali. Ne, že jako měli šance, ale oni je prostě přehrávali, já jsem z toho byl úplně hotovej. To bylo fakt samozřejmě druhá půlka už City jako prohrávali 2-1, zaply, jakoby nakonec to skončilo 3-3, ale jako fantastický zápas ze strany Newcastle.
Newcastle a kámo Eddie, co tam dělá za práci, shoutout jak blázen. No, jako já se pro mě je Newcastle takovej novej Brighton. Jako když to beru předvedenou hrou. Ale hrozně hezky se na ně kouká. Já jsem čekal od nich viac na prestupáku, hlavně co se týká tých nákupov do ofenzívy. Vlastně já jsem čekal dva měsíce na to, aby někdo přišel do ofenzívy. 25. augusta přichází Isak. Nevím, co si mám od toho sľubovať. A ten Joao Pedro taky. Joao Pedro možno tiež teda. A viem, že tam bol aj záujem o Madisona, ale tak to bude mega, mega ťažké, aby to dotiahli. No a čeká se, teďka se řeší ještě ten paketa, že jo? Chce i West Ham a Newcastle. Jo, ono, s týmito prestupmi si poviem, áno, toto je to posledné, čo som čakal, ale je 25. august a stále sa nič nedieje, takže vidíme, že Newcastle nejde tou cestou, že ideme úplne, že rozhadzovať, ale možno si tých hráčov trošku vyberajú, kto vie. Jo. Takže, ako vravím, ten tým nevyzerá zle. Prej tam mají nejakého dobrýho sportovního ředitele, nevím, kdo to je. Ale ta ofenzíva, fakt, chýba mi tam posily. A keď príde Isak, tak poviem si, ok, zase k ní sa tieto hrozný prepal, ale na druhé je, strane. Ale jako takhle, kdyby ho koupil nejaký väčší klub za takový prachy, tak si řeknu, úplne šílený. Do toho Newcastle si ešte říkám, hele, oni proste musí takovýhle hráče přeplácet, že inak by tam nešli. Je to možné, no. Je to možné. Ako Isak je celkom futbalový, ale zase akože od útočníka chceš góly a Borec ich moc nedával. No, mne sa včera páčilo, Ľubo mi napísal, že ty vole, Isak zrobil na Eure dve kľučky a už má cenovku 70. to bolo veľmi výstižné. Takže, je to tak, no. Takže túto čiastku tiež nebudeme chváliť. Každopádne Newcastle musí tých hráčov preplácať a ak je Howe presvedčený o Isakovi, ok, poďme na to, uvidíme, možno nám ustreli Dekel a Isak bude fakt výborný, aby je tam pasoval do toho štýlu. Ale cenovka je za mňa hrozný prepal, akože to. Jo, to je masakr, no, to určite. Ako. Takže tak na nejako došli k Newcastlu. Anthony, Gakpo, to sme prebrali. Martin Dubravka, to bolo to posledné, čo sme chceli. Hele, z pohledu Dubravky to nechápu. Bude jasná dvojka. To je jasné. Podle mě by měl jít někam, kde bude jednička a bude pravidelně chytat, ale z pohledu fanouška United jednoznačně ho chci hrozně moc. Jakože on, jako, pokud De Gea nebude předvádět dobrý výkony, tak úplně easy tam může jít Dubravka a může chytat a budu úplně jako v klidu. Víš, že nebudu ve stresu zbytečně. Mm-hmm. Takže já z pohledu fanouška United jsem jednoznačně pro, já bych Dubravku chtěl i klidně na trvalý přestup jako dlouhodobou dvojku. Mm-hmm. Práce s nohami zlá. To si musíme uznať. Na druhú stranu De Gea tiež to nejako neexceluje. To je ďalšia vec. Videli sme prvý zápas proti... Prvý zápas to bol, alebo druhý proti Brentfordu. Druhý proti Brentfordu. Tam vlastne na to doplatili. A čo týka Dubravku, ja som očakával, že pôjde do Leicesteru. Ty vzali nejakého 32-ročného golmana z Championship. A majú tam Warda, takže asi to tým pádom padlo. A tým pádom, keď padol Leicester, tak zase i nejaké iné varianty v Premier League asi neboli. A ja to upřímne nechápu, proč ho Leicester nechtiel. On je mega dobrý golman. A ja nerozumiem, prečo nie. Ako ja som tak prirodzene očakával, že pôjde do Leicesteru, však aj ten Schmeichel jediné, čo mal, tak boli dlhé nákopy a to bolo všetko, ten tiež nejako neexceloval. Tak ja som očakával Leicester, že by tam mohol byť s tým. Ja si myslím, že tohle je hra agentu proste. Je to možné, iné týmy vlastne brankára nejako nepotrebovali, Fulham podpísal Areolu, čím odstavil vlastne Areolu? Nie, Lena, pardon. Lena, čím odstavili vlastne Rodáka, slovenského gólmana ďalšieho, ktorý už dvakrát im vychytal postup do Premier League a dvakrát ho nahradili, raz Areolom a raz Lenom, čiže pozdravujem borcov z Fulhamu. Mimochodom dvakrát tam bol, myslím, že raz bol vyhlásený najlepším golmanom Championship, v tejto sezóne neviem, či bol vyhlásený najlepším, ale zase im to vychytal a dvakrát ho odpálili. No a cením aj ja. A čo som chcel ešte povedať, že Nottingham má Hendersona, že nejaké iné varianty už fakt asi neboli v tej Premier League, no a robí dvojku v United, akože viem, že sa niekto bude smiať, kámo, ale je to stále United. Ne, jako je, ale za mě mohli jít, víš, do Francie, do Německa, prostě, a být jednička. A za mě... Ako asi jo, na druhé straně to stále United, no. Víš, koľko má Heco, 32, 33 rokov? Snad se mu veľa nepridal. Kdo? Ale, Heco. Koľko má? Nějak tak. Koľko má? 33 rokov. Keď máš 33 rokov a príde ti ponuka a dajú ti... Viem, že sa rieši aktuálne hosťovanie... Ale aj keby to bolo trvalý prestup a dajú ti borci z United trojročnú zmluvu do 36 a ty si povieš, že 36 môže byť v Manchester United. S tým, že ešte pred 3 rokmi ťa kritizovali fanúšikovia Sparty, to si na to doteraz pamätám,
Hej, že proste potom nechápali, že ako môže ísť do Newcastle. 3 roky vzadu ťa kritizovali borci v Sparte. Pred 5 rokmi si hral v Slovane Liberec a teraz príde ponuka do Manchester United, nehnevajte sa na mňa, jednoznačne to berieš. A vieš, že bude dvojka, dostane možno šancu v Európskej lige, v Carabao Cupu alebo kde. Ale ja to beriem tiež. Radšej byť dvojka v United ako v Newcastle, sorry. No tak to je jednoznačný, no ale zase víš, že na druhou stranu, neříkám, že je to špatně, ale mohli jít prostě dělat někam jedničku. Otázka je, jaký byly nabídky. No, tak, vždycky někde tak vždycky někde může zrobit jednotku. Otázka, kde mohli zrobit jednotku. Hej? To je to podstatné. Možno mohli zrobit jednotku někde do Lorientu, jako strelím úplně, věš. A zase vyber si robit jednotku v Lorientě a robit dvojku v United. No jasně, to no, je prostě lepší být v United, že jo, to je jasný, no. A vravím, borec má 33 roku. A zachytá si Carabao, zachytá si možná i tu evropskou, že jo? Takže... No jasné, neviem, akože keď sa to pozriem čisto z pohľadu nejakej profesionálnej tejto alebo pracovnej príležitosti, tak radšej robí dvojku v United ako dvojku v Newcastle. Môj názor. A jo, to stále United, proste ty vole, borec tam bude v šatni s Ronaldom, s Varanom, Casemirom a neviem kým každým, akože to sú brutálne veci podľa mňa. To bolo na Old Trafford. Jo, súhlasím, no. Je to za mňa akože easy, ale samozrejme určite niekto povie, že mohol robiť niekde jednotku, to je jasné, ale proste niekedy proste človek potrebuje aj tú dvojku. Proste musíš mať niekoho vždycky ako dvojku. A pri musíš to mať niekoho kvalitního. Jo, a proste pri každej dvojke si môžeš povedať, že ty vole, ten by mohol ísť robiť niekde jednotku. Hej, to si vždycky povieš, že mohol by ísť robiť niekde jednotku, ale proste ty potrebuješ niekoho aj na tú dvojku a niekto tú dvojku robiť musí. Proste nejde to inak, potrebuješ tam niekoho kvalitného, však United chceli na dvojku Trapa z Frankfurtu, ten to nakoniec odmietol, hej. No to som docela rád, že za ní by sa zbytečne vyhodilo moc 20 miliónov, hej, ale povedme si, chceli Trapa ako dvojku, hej, a reálne to zvažoval. Takže ja si toľko k tomu. Ideme do Chelsea, tam sa vlastne v tomto príspevku sa rieši to zaťahnutie Kukureju za vlasy. To by sme nejako nemuseli, to bolo už predsa len dávnejšie. Ten zápas Tottenhamom, či... No ale akože jo, ale jenom ve skratce, mne príde naprosto šílený, jak môže říct, ja neviem, kdo bol u Varka. Neviem teďka, kdo bol kurva u Varka, ale proste on videl, jestli to nebol Mike Dean u toho? Jo, bol to Mike Dean, už to tady píše. Mike Dean bol u Varka. A kámo, on řekl, že videl, že ho zatáhl za vlasy, ale že mu to nepřišlo jako násilný čin. Něco také, já jsem to těžně viděl. Konkrétně, jakože to řekl, že mu to nepřišlo jako násilný čin a to mně přijde jako úplně šokující, jakože víš, že viděl to zatažení za vlasy a že mu to přišlo v pohodě, takže jako hráči se můžou tahat za vlasy při rohu nebo co. To mně přijde jako těžký přepal, jakože úplně šílený, až jako neuvěřitelný úplně. Až jakože víš, že kdyby byl prostě blázen úplnej. To je pravda. To je jenom tak v rychlosti, jako nemusíme v tom se úplně rýpat, už je to přece jenom nějaká doba, ale to mi přišlo fakt šílený, no. To je pravda, akože šialené to asi bolo, ja som tiež videl tú citáciu, aj tú situáciu som videl, čo sa tam vlastne dialo. Ale tak, čo už, nezmeníme to. Potom aj Tuchel bol taký, tam rozprával, že on nemôže byť na lavičke ďalší zápas, ale on môže pískať rozhodca, a tak boli tam dosť veľká kritika. A ja s ním ako souhlasím úplne. No, vlastne. Proč by ako Tuchel, víš, že to, no, je to proste zvláštní, tí rozhodčí majú hroznú... Ale to je vždycky, takže rozhodcovia majú väčšiu imunitu. Na druhej strane niekedy s tomu nemôžeme čudovať, keď proste borcom tam chodia výhražné listy, vyhražajú sa im tam, že im tam pozabíjajú manželky, všetko, a teraz si predstav, že by ho tam ešte nejako trestali verejne, alebo nie, neviem, no. A tak stejně tak ty vlastně trestají hráči, když udělají chybu, je to prostě jejich plné práce, že jo, že stejně tak Ronaldovi budou nadávat, když nedá penaltu. Já vím, ale oni se snaží těch rozhodců pro mě více chránit. No, jako já s tím jako souhlasím, no, ale no, ale jenom částečně. No a potom to máme prestupy, které se řeší v souvislosti s Chelsea, kde aktuálně se tlačí na Fofanu, tam už odmítli tři ponuky Leicester, 70 milionů. S tým, že ak príde Fofana, tak zrejme odíde Šalobach. Aktuálne sa rieši hosťovanie Šalobaha, čo som čítal ja, Inter AC Lipsko. Čo ty a Fofana do Chelsea? 70 miliónov. Tak Fofana je kámo výborný hráč, navíc mladej do toho,
tříobráncového systému úplně ideální na tu krajní stranu, že on je fakt výborný s míčem na noze. Určitě jako tam prostě není ideální, když je tam buď Koulibaly nebo Thiago Silva, ty musí být uprostřed, že jo? Mm. Takže právě třeba na té pravé straně nebo i na levý, to je jedno, Fofana, tak jako to je podle mě skvělá možnost, no, takže já jsem jednoznačně Fofana do Chelsea, podle mě pro Chelsea i pro Fofanu výborný přestup. Samozřejmě peněz hodně, na druhou stranu ten hráč jako přišel už do Leicesteru jako osvědčený a myslím, že do Leicesteru šel snad za 40 nebo něco takového, 35, 40, něco takového šel už do Leicesteru tehdy. No a za mě ta cena podle mě padne 80 a... Myslíš, že ho prodají, hej? Záleží, jestli Chelsea navýší jednu nabídku. Já si myslím, že 80-85 a Leicester už ho nakonec za tuhle cenu by ho pustil. Aktuálně Fofana trénuje s 23 a nie je súčasťou kádru, čo nevieští nič dobré, tak asi na to moc tlačí. No, určite na to tlačí, no. Na druhej strane už odmietli fakt 3 ponuky, no. Neviem. Odmietli. Ja nepovedali, že dajte nám 90, ale oni odmietli proste. Nechcú predávať najlepších hráčov Leicester. Tým sú známi, no. Mm-hmm. Ale letos nikdo neodešel, že jo? Vlastně Madison tam furt je, naprosto nepochopitelně je tam pořád Tillemans. Nechápu, proč ho nikdo nekoupil. Šílenci ty týmy. Nerozumím tomu. Extrémně mám na to nervy, že není v United už dávno, že už není s dresem United. To je ale ani v dresu Arsenalu nie, chápeš? No, to taky nechápu. Jako. No, ale Arsenal, kámo, udělal dobrý přestupy, zase investovali někam jinam. Já vím, ale stejně. Že United doteďka řeší středního záložníka. Ale Arsenal řeší stále středního záložníka. Stále ho nemají. Jo, ale oni jsou na tom finančně úplně jinak. Víš, že oni podle mě potřebují někoho prodat. Já si myslím, že odejde ten Maitland-Niles a potom půjdou po Tillemansovi. Je to možné, že je to ovlivněné nějakými predajmi, ale stále, víš, jako jejich záloha je Partey, Xhaka, Lokonga a Elneny. Mhm, mhm. Hej. Takže no jasně, no. Čakal by som už dávno toho Tillemansa. Jo, taky, ale podle mě jako mnohem větší tlak je právě na United v tomhle, no. Že tam on by měl, nebo oni už ho měli dávno koupit bez ohledu na Casemira, De Jonga nebo někoho takového. Mm. To už tam dávno měl být a ten druhej měl přijít k němu, ať už by to byl Casemiro nebo De Jong. Mm. Takže to je vlastně ten Fofana. Jinak v souvislosti s Fofanom sa rieši ešte aj vlastne Maguire do Chelsea. Yes, ty kokos, to bylo geniálne. Ale podľa mňa reálne, ak nevidie Fofana, tak oni pôjdu potom Maguireovi. Kámo, tak ja nechci, aby za žiadnu cenu Leicester pustil, aj tam vidnú 120 Leicester, tak ne. Lebo koho iného? Kimpembe ostáva v PSG? Mm-hmm. Kámo, jak koho iného? Kohokoliv iného? Kámo, Škriniar ostáva v tomto. Ja si fakt myslím, že ak nevidie Fofana, oni potom Maguireovi pôjdu. A že Maguire bude vlastne na toho ľavého alebo pravého stopera. Kámo, hrozně bych chtěl. Já si hrozně přeju, aby Maguire opustil Manchester United a byl v Chelsea. Je to můj největší sen a kdybych si mohl vybrat jeden přestup tohohle léta, tak si vyberu tenhle. Mm-hmm. Naprosto jednoznačně. Mě by to těž těšilo. Samozřejmě z pravdu Chelsea by som to nechápal, ale na druhé straně by som veril, že Maguire může v té trojčlenné obraně opět ukázat, že vie byť aj celkom dobrým hráčem. Uvidíme. Ty bys tomu nevěřil? Já mu nevěřím vůbec. Já mu nevěřím. Já vím, že dokáže být dobrý fotbalista, ale podle mě už má tu psychiku tak rozbitou. Ale za druhé straně Tuchel, nějaká nový impuls, trochu... Nebyl by kapitán Manchester United. Nebyl by kapitán Manchester United, čo je těž obrovský tlak. Sice v Chelsea by byl těž na očích, protože opět by to byl nějaký prestup poměrně velký. Já si myslím, že jemu by pomohlo jít mimo Premier League pryč. Je to možné. Ale vravím, v tej Chelsea mal by tam okolo seba výborných hráčov, nemal by byť on tým lídrom. Pretože on keď presúval do United, on mal byť tým lídrom vedľa Lindelofa, to absolútne nezvládol. Tak by tam mal Koulibalyho, možno Silvu, iných hráčov. Vravím, ak by niekde sa mal naštartovať, tak je to v systéme na troch obrancov. To súhlasím. No. A pod manažerom, ktorý mu verí. Takže trocky, ak by ho chcel Tuchel, tak asi by mu veril. Nechápal by som to, bol by som rád, že by odišiel. Na druhej strane vravím, inú situáciu si neviem predstaviť, kde by sa mohol chytiť. Fakt už len potom mimo premiér. Za kolik si myslíš, že by mohlo odejít, ale? 50. Tak ty píčo! Kde by dal, ježiš, pardon. A koľko? A koľko? Kámo, ako reálne sa to pozri? Ja viem, že je slabý. 50 miliónů, kde by dali za Maguire'a, tak jsou neuvěřitelní šílenci, psychopati a ty. A koľko si myslíš, že by United dali? Kámo, v úplným ultrastropu, a to, že už přeháním, tak 30.
ale cokoliv přes 30, my, jako takhle, ono už samotný zájem, že by ho měli vzájem vzít i zadarmo, mi přijde šílené. Ale představ situaci, ty jsi v nějakom vedení United, přijde Chelsea s tím, že chcou Maguire'a. Hej, oni prídu, chceme Maguire'a. No. Ty si povíš, OK, ale teraz si bude ty fakty. Ty nepozeraj na to, že oni chcou Maguire'a, je tam nějaká čiastka, je to Angličan, je to tvoj kapitán. Ale to jsou fakty, to jsou fakty. Je to Angličan, smutný fakty. Je to tvoj kapitán, oni ho potrebujú, stále v dobrom veku. Prestupuje v rámci rivalov, dá sa povedať, rivalov nejakých tabulkových susedov, možno, snáď. Koľko by sa neho pýtal, akože 30? A dal si za neho 80, kámo, pred 3 rokmi. No ja viem, ale od tý doby byl nejhorší hráč celý ligy. Ja viem. Nikto nepředváděl za 3 roky horší výkon, jak on. Ja by som povedal, dajte 50 a ideme na to. Kámo, jestli za Maguire dostaneme 50. Ako možno finálne to bude 40, ja neviem, ale ja by som povedal 50. No, ale vieš si predstaviť niečo. S tebou bych chtiel obchodovať, ty vole. Vieš si predstaviť niečo, akože, ja si neviem predstaviť, že i Maguire odišiel za 20, kámo. Kámo, úplne easy. Ani za 30, ja to neviem, nie, určite nie, kámo. Tak, je to kapitán, tak, chce ho hodinu. Chelsea, je to Angličan. Jako mne samotnému přijde naprosto šílený to, že ho vůbec Chelsea, nebo že Chelsea vůbec o něj má zájem. Druhá věc, co mi přijde naprosto samozřejmě šílená, je, že United tým nenabíhají a nechtějí se ho okamžitě zbavit. A nevím, z čeho jakože jsem víc hotovej. Jestli z toho, že ho Chelsea chce, nebo z toho, že United nechce prodat. Uh-huh. To... Kámo, ještě když jsem teďka viděl, jak hrál ten Lisandro prostě. S tím Varanem, já prostě, a to je jedno, když se podíváš na jaký, prostě na výkony Maguire'a z posledních 2 let, jako nenajdeš horšího hráče, to prostě nenajdeš, a že je velká konkurence v United, a nenajdeš nikoho horšího, to i ten Lindelof, který nechce chodit jako stoper do osobních soubojů, tak je lepší. Jasně, tak Lindelof je podle mě jakože v pohodě už, já jsem se nějako zvykl, jako mal tam jedno období fakt byl tragický, že fakt byl úplně tragický. Ale zase teraz... Jako teďka moc nehraje, takže je to v klidu, no. Teďka moc nehraje. Kdyby hrál každý zápas, tak mám na něj zase nervy. A on teďka moc nehraje a když je na lávce a nastoupí tam občas v těch pohárech, tak mi jaký nevadí. Souhlasím. No, mi ani Maguire nevadil ve finále, kdyby prostě hrál poháry a tak a nebyl kapitán, to je šílený. Takže si myslím, že keď nevíde Fofana, že půjdu po Maguireovi. Já jsem fakt o tom přesvědčený. Kámo, tak to si hrozně přeju. To si hrozně přeju. No bo ja... Kámo, koupím si dres, yes. Koupím si dres Maguire'a v Chelsea. Taky. 100%. Koupím si a na každý podcast z Chelsea budu nosit dres Maguire'a v Chelsea. Já i na podcast United asi. Já i na podcast United. Ale na každý podcast z Chelsea budu nosit dres Maguire'a v Chelsea. Kámo, protože to musím mít Maguire v Chelsea. To potřebuju. Jeho dres. Ďalšou témou, ktorú môžeme... A chci ho podepsaný. Ďalšou témou, ktorú môžeme prebrať, je vlastne to, že sa Chelsea zaujíma o Aubameyanga. To mi celkom dáva zmysel z pohľadu Chelsea, pretože mal fakt výborný pôrok v tej Barcelone. Čo mi príde extrémne vtipné, je to, neviem, ako to povedať slušne, to zdieranie Barcelonou. Oni borca pred pol rokom podpísali zadarmo, vytrhli z kontraktu a Arsenal proste ho sa zbavil. Ešte išli špekulácie, že mu platia plat. Neviem, či to je pravda, ale išli tie špekulácie, pamätáme si na to. A po pol roku chcú borca predať za 30 miliónov. A vzali ho zadarmo pred pol rokom a teraz sú za neho 30 miliónov. Nedelajte sa na mňa, je to úplne vtipné, čo tá Barcelona vystrája. Ale tak je to chytře, jako nemůžu... Já vím, že to dělají chytře, ale kámo, jakože v životě by som jedal 30, kamarád. Já taky ne, ale na druhou stranu Barca ho fakt nechce prodat, oni nemají zájem se ho zbavovat, oni ho fakt jako chtějí Aubu. Já vím, že by byl náhradník. Tak ale by byl jasný náhradník. No jasný náhradník, ale víš, že je to furt hráč, on může hrát úplně v pohodě vlevo. Mu úplně v pohodě můžou hrát na dva. Já si myslím, že Auba právě, jakože ten druhý útočník je dost důležitý, i když je druhý a jasný je druhý. Co otázka, jaká je pozice Aubameyanga? Protože Aubameyang možná pověděl, že on chce být jednotka. Já si kámo myslím, že po půl roce v Barce neřekne, že chce být jednotka. Já si myslím, že možná, kdyby celý rok nehrál, tak po té podsezóně si řekne, hele, chci jít někam, kde budu hrát. Otázka, ale... jaká bude situace naravo, protože stále máme Dembele, Rafinha. Je tam Ferran a vidíme Fati, odohral prvý zápas 1+1. Tak Fati je výborný. Takže otázka, samozřejmě otázka
ako bude jeho zdravie s Fatim, ale ak Faty bude takto pokračovať, dajme tomu, tak tým pádom on je, on nie je ani alternatíva naľavo, on je suverénne druhý útočník za Aubameyanga, či za Lewandowského. A to nechceš byť dvojkou, kámo. Veď pozrieme sa na Bayern, on mal dvojku za Lewandowského Čupa. No jasne, ale dvojka tak tam to bylo, ja vím, ale tak v Bayernu prostě to nerotovali vůbec. No a ty si myslíš, že Lewandowski... jasnou pozici hry a hrál furt. A to právě bude v Barcelone, kámo, že Lewandowski je druhý najlepší útočník na světě. To keby si dal dvojku za Benzemu, koho budeš mať dvojku za Benzemu? Ty vole, je tam Mariano a Jovič a falošná deviatka Hazard. Chápeš? Hazard tam hlavne. Takže, neviem, to máš ako dvojku za Harryho Kanea. No koho budeš mať dvojku za Harryho Kanea? Alebo mi ako dvojka, to je akože povieš si wow. Ja viem, ale zase viem si, že je to půl roku, co tam je. Barcelona ako bylo tak trochu jeho vysněný angažmá. A myslíš, že by chtěl po půl roce odcházet, když se mu to tak povedlo? Nevím, ale jakože vyhliadky jako na záleží, čas záleží, nemá velmi dobré. Co i Xavi, víš, jakože, co i Xavi, víš, že co mu řekne i Xavi, protože já si myslím, že by prostě hrál, no. Že často by to bylo třeba, že by hráli na dva útočníky. Ne od začátku, ale víš, jak to, jako z lavičky. A kdyby dostal příslib, že bude hrát aspoň v poháru, víš co, že by pohár byl jeho třeba. Nevím, já si dovedu představit, že Auba by jako ty příležitosti tam nějaký dostal. Já vůbec, jako kamarád, ale jakože nula. Jako podle mě, když tam zůstane Depay, což vypadá, že asi tam zůstane. A mimochodem to, že Depay nejde do Juventusu nakonec, protože oni podepsali Milika, což jako já to beru tak, že to znamená, že Depay... Ostává a Auba nějak odchází. No asi jo, a Chelsea to dost hraje do karet, že Depay zůstane v Barce. Jinak situace k Depayovi, borec byl dohodnutý, že rozviaže kontrakt, ale iba v tom případě, ak vlastně Juventus se o něho bude zaujímat a splní jeho požadavky. Tak bychom to mohli nějak interpretovat. Je to úplně přesný. Takže to vlastně... Akorát, že on se nedohodl s Juventusem na penězích, ale oni vzali místo něho Milika. Čiže vlastně ide tam vlastně Milik, ktorý mal, myslím, dobrú sezónu v Marseille. Vieme, borec kolena dotrhané, ale na to sme už asi aj zabudli. Čiže jo, kámo, ale za mňa taký Milik ako do Juventusu je taký divný přestup. Ale oni majú Vlahoviča. To bude ten Morata. Já vím, ale mě spíš o co jde, je, že oni by podle mě potřebovali i nějaký kreativnější hráče tam, než víš, jakože no, oni jsou úplně bez zálohy, jakože to, tak Pogba je zraněný. Jako... No právě, no. A prakticky tam to mělo stát na něm, že jo? Mělo to tam stát na Pájovi. Oni nevím, jsou prostě bez zálohy. Podle mě to bude Di Maria z krídla, Pogba, Kiesa a v útoku Vlahovič. A Milik bude ta dvojka. Decid. Jo, je to možný, no. Takže Aubameyang a Chelsea podľa mňa po tomto zlyhaní, respektíve nie že zlyhaní, ale po tom, čo vlastne Juventus kúpil Moratu. No kámo, a ty bys podepsal Aubu z pohledu Chelsea za tých 27 nebo kolik to bude, necelých 30? Ako, je to veľmi veľká pálka, podľa mňa, za hráča, ktorý pred polokom išiel zadarmo, za Arsenalu. Ale na druhú stranu, keď sa pozrieme, podľa mňa Chelsea fakt potrebuje útočníka. Jednoznačne. Fakt som o tom presvedčený. A nájdime nejaké meno. No je to hrozne náročné nájsť nejaké meno. Áno. Z tých možností, ktoré Chelsea má k dispozícii. Takže Aubameyang, nevrajím, že v Chelsea bude mať jasnú pozíciu jednotky, nebude mať jasnú pozíciu jednotky, ale ty vole, ako ten pôrok mal fakt veľmi dobrý v tej Barcelone, ale bol to iba pôrok. No jasne, no. Ja osobne bych ho podepsal i za tých ako 30, že proste je to risk, to je jasný, ale... Ale Chelsea mala už aj väčšie prepaly v útoku, povedzme si úprimne. Přesne tak, přesne tak. A je to takový risk, ktorý tak trochu i potrebujú udelať, že oni toho útočníka proste potrebujú. Tá cena je samozrejme prepala, vôbec tolik nestojí. Ale... A samozrejme viek, to, že sa mu nedařilo v Arsenálu na konci angažmá, měl tam disciplinární problémy a tak dále a tak dále. Ale Barca ho naštartovala. Jo, Barca ho naštartovala a plus v minulosti fakt dával raketu gólu. Takže a plus zná se s Tuchelem z Dortmundu, že jo, což taky tomu dost pomáhá. Takže za mě jako Auba Chelsea dává velký smysl. Dává smysl a určitě to nebudem kritizovat, o čiastke se můžeme rozprávat, ale co se týká hráča, tak asi s tím nemám absolutně žádný problém. Bude to asi iba riešenie na rok a možno potom bude jasná dvojka za někým. Alebo bude s niekým súperi, pretože podľa mňa Chelsea kúpi ďalší rok útočníka, nejaké veľké meno. A potom Aubameyang bude práve tou dvojkou. Predsa bude už o rok starší. Ale ja som asi za to. Proste odišiel Werner, potrebujú tam niekoho.
odchádza Hudsonovi, proste tá ofenzíva stále nie je dobrá, odchádza zrejme aj Ziyech, ktorý má byť náhradou za Anthonyho, proste potrebujú posiliť tú ofenzívu. Aubameyang, vravím, nevyšiel Depay do Juventusu, príde Aubameyang do Chelsea. Jo, a nemám vlastne s tým problém. Když jsme u té Chelsea, tak tam se řešil ještě Pulisic do United, že jo? A Pulisic do United, to se stále ještě řešilo. Toho vlastně bych třeba vůbec jako nechtěl, jsme mě úplně nevýrazný fotbalista. Ne? Je to tak. To je prostě druhý Elanga, tím nic nám jen nenabídne. A teda co tam ještě se řeší v souvislosti s Chelsea? Přišel Kukureja? A to mě zajímá tvůj názor na Kukureja. Já jsem opravdu taky, že Kukureja je jasný wingback. Uh-huh. A potom som si až spätne dohľadal na transfermarkete, že on borec hral ľavého stopera v Brightone a to som fakt vôbec nevedel. Nehral ľavého stopera, hral wingbacka. Aj ľavého stopera. Má tam mal tam nejaké zápasy? No 12 určite nemá v lize, kámo. Myslím to, že niekto mi písal, že 12 zápasov na ľavom stoperovi. OK. Neviem, nejaké také číslo. Jako môže tam hrát takhle. A tak som si povedal, ako Kukureja bol jednoznačne v minulej sezóne jeden z najlepších ľavých bekov celej Premier League. Mňa brutálne prekvapil, lebo ja som bol na tom, že však majú Solího Marcha, že Kukureju nepotrebujú. Kukureja vytrel zrak, najlepší hráč Brightonu, suverejne. Viac mi dávalo zmysel ísť do toho City, kde by vedel vlastne možno po roku vytlačiť Walkera, s tým, že Cancelo by šiel napravo. Čiže City dávalo pre mňa oveľa väčší zmysel, ale páčilo sa mi, že City sa za ním úplne nenaháňalo a nechceli pristúpiť na hru Brightonu, že dáme vám za neho 50 alebo 60 miliónov, hej, akože to mi príde ako prepal. Ale Kukureja šikovný hráč, ja už v Barcelone som vravel, že proste borec má na to. Ukázalo sa to ako pravdivé z odstupom času. Za Chilwella, či posadí Chilwella, to neviem. Vieme na druhú stranu, že má Chilwell obrovské problémy so zraneniami. Hovoríme vždycky, že wingbacki sú v systéme Tuchela extrémne dôležitý a je rozdiel tam mať Kukureju a Marcosa Alonza. Takže Kukureja akože druhý wingback je brutálny luxus, ale podľa mňa je práve to tým riešením, že ak bude Chilwell OK, Chilwell hrá ľavého wingbacka a Kukureja bude ľavý stoper. No buď, a nebo co mě ještě, jako co jsem teďka viděl, tak jako on Chilwell byl na lávce, i teďka nevím s kým hrála Chelsea s Leedsem, myslím, jak teďka prohráli, tak jsem na to koukal a Chilwell byl na lávce a Kukureja hrál nové v základu, že jo? Jo, je to samozřejmě možné, já očekám ale, že Chilwell sa potom zranení, ktoré tam mal, aj potom všetko jednoducho bude potrebovať nejaký priestor, ale ako náhle dostane nejakú sériu zápasov, on sa chytí a on bude opäť raketiak s tým Jamesom. Asi jo, asi si taky myslím, že to tak jakoby bude, ale ten Kukureja třeba mne osobně přijde právě mnohem větší smysl jeho přestup do Chelsea než do City. A to z toho pohledu, že v Chelsea je tam, prostě v City by nehrál vůbec. Tam prostě Cancelo je výborný, nikdy skoro není zraněný. Ale City ho brutálně potřeboval, já jsem to takto nějak myslel, chápeš? Si nemyslím, že ho brutálně, právě naopak, já si myslím, že právě Chelsea ho mnohem víc potřebuje. Vážně? No kámo, určitě. Že predali Zinčenka. Ale Zinčenko, kolik odehrál zápasů Zinčenko, kámo? Já vím, ale tím pádom, aké bude alternativa na ľavého beka a tím pádom až iba troch stopérov. Ne, oni už tam koupili, myslím, že se jmenuje Gomez nějaký. No teraz áno, však teraz jsem s tím OK, ale nevím si představit, že by si ty nekoupili toho ľavého beka. Ne, to ne, to ne, oni potřebovali někoho koupit, ale Kukureja byl obrovský luxus a plus za mě v Chelsea. Obrovský luxus, tak si ty je nejlepší mužstvo na světě, víš. Jako jo, ale za mě v Chelsea bude hrát Kukureja mnohem víc, než by hrál City. Určitě ano, ale City ho potřeboval. Za mě asi ne. Kolik mu je vůbec? 25 maximálně. Je to otázka, jak rychle skončí Volker, no, protože my si můžeme říkat, že prostě v nahradí Volkera, ale Volker tam může být další 3-4 roky. 24 roku, kamarád. A jako to je super věk, no. Nevím, pro mě City ho ale víš, City ho potřeboval. Končit Volker. Vypadá na to, že Volker, že by měl končit, no za rok určitě nebude končit. Volker je furt výborný. On tam klidně může další 3 roky hrát a co Kukureja bude teďka 3 roky sedět na lavici do 27. Na druhé straně mohl, ak může hrát vlastně ľavého stopera, čo může Kukureja, tak by mohl hrát možno i ľavého stopera v systéme jako v pozici akého v podstatě. Hej, takže ne, já si myslím, že Kukureja by hrál. Nehral by toľko ako v Chelsea, ale hral by a pre mňa City ho potrebovalo. City, najlepšie mužstvo na svete, za mňa stále teda, alebo druhé najlepšie mužstvo na svete, je logické, že sa budú zaujímať. Sú najlepší teďka. Je logické, že sa budú zaujímať o najlepších hráčov. Takže možno veľký luxus, ale jednoducho City malo vždy výborných 17 hráčov. 18, 17. Aj ten Zinčenko nebol zlý, nemal také meno,
Ale to si vytvořili oni prostě. Jo. Zinčenko byl nikdo, než přišel. No jasné, ale nikdo ho neznal. Ale vytvořili si ho oni. Hej, teda a to můžou udělat z toho Gomeze teďka taky. Ja, určitě ano, určitě ano. Takže já jsem o toku taky překvapený, že někdo toho City. Z Chelsea jsem byl překvapený, ale vám prvotný feeling byl ten preboha na čostu druhého ľavého wingbacka. Já vím, že ho potřebují brutálně, ale však tedy borci nemali ani stopérov. Vieš, že bol to také, že chlapi, však riešte tie problémy, ktoré máte, tie najväčšie, a potom riešte wingbackov, však na wingbacka má keď veľa Alonza, hej? Čiže bol to také, a že... A Emersona, ktorý prečo... teda teďka ve West Hamu, ale v tú dobu ešte bol. Že prečo riešite problémy, ktoré ako treba vám riešiť, ale úplne nie akože práve teraz. Proste najväčší problém bol vtedy obrana. Takže som bol taký, že ty vole, však riešte tie veci, ktoré potrebujete, a potom si kupujete wingbackov, ktorých tiež potrebujete. Ale potom vravím, zistil som, že Kukurea môže byť aj ľavý stoper, s tým, že Chilwell je zranený, vravím si, OK, poďme do toho. 50 miliónov po jednej sezóne, tiež trošku prepal, ale Kukurea bol fakt výborný a bol najlepší hrať Brightonu, takže... Prečal si asi dobrý nákup, že zabili vlastne dve muchy jednou ranou. Ľavý wingback, ľavý stoper. Souhlasím, jo, určite jo, určite jo, no. Je to tak. No a vlastne odišiel Werner do Lipska. A jo, na nie som úplne zapomnel, čo natrvalo hlavne. Natrvalo, ty vole. Vidíš, na to som úplne zapomnel, ty vole. Čiže odišiel... Jako hrozne dlho sme nenahrávali, z toho hrozne moc stalo, ty vole. No jasné, odišiel Werner. Ja mu to hrozne prajem. Werner, ja taky, ja mu hrozne prajem, aby sa chytil a bol zabiják. No, podľa mňa aj bude. V prvom zápase tam niečo po jeden gólik. Hlavne asi tá psychika u neho. Je to nezvládol. Takže Werner odišiel. No a... Pamatuješ, kámo, jak sme hrali manažera? Kámo, tak ten Werner. A Timothy to... Werner, jak to drtil? U mňa Haaland za Dortmund a za tebe Lipsko. Timothy Werner. Vole, ten Werner, tak to bola raketa, ty vole, s toho jeho rýchlosťou. On tam mal snáď 18 rýchlosť, alebo koľko. Jo, a to drtil úplne šíleň. On to nemiel profil, ale ničil to tam. Ničil to tam, no. Nesmyslne. Takže Timothy odišiel z Chelsea, čo asi dáva zmysel. V Lipsku, kto vie, možno, že ostane do konca kariéry, že už sa neodváži na ďalší krok. Je to možné. Je to dosť možné. A pozriem, čo sa ešte v Chelsea stalo. Zaujímali sa o toho Gordona na tých 60. Ty píčo. Ešte jedna prostá šílenosť. Čo je šílenosť? Je totálna. A čo sa tam ešte rieši v súvislosti s Chelsea? Ja neviem. Teďka mne také nenapadá nikto. Nejaké odchody, vraj Gallagher. Tam sa řešili ty stopeři, že jo, ale tak tam všichni padli. Jako mne upřímne co překvapilo, že nešli po Škriniárovi, protože Paříž nabízela padé, ale oni kdyby nabídli těch 70, co nabídli za Fofanu, tak to Inter určitě přijme, stopro. Jako 70 za Škriniára určitě by přišli, takže mě trošku překvapilo, že nešli po Škrinkovi, no. Ale Škriniár vlastně už stopol aj ten samotný majitel, že vlastně už naplnili kasu predajom někoho. Jo. Teď už je jako pozdě, ale víš, že Škriniár se řešil měsíc třeba. Je to pravda. Takže tam mě docela, jako jednak mě překvapilo, že Paříž nepřidala. By the way, Paříž teďka hraje na 300 pery, to bych určitě probral. Koukal jsem na ně a je to sakra zajímavý, jakoby fakt zajímavý a kámo normálně... Takže hraju na troch stoperov, wow! Kámo, a když jsem ti to bral, tak nebudu hrát na troch stoperov. No ale já jsem říkal, nebo nevím, jestli jsem říkal, že by nehráli jako na 300 pery. Jsem říkal, že nebudu hrát na 300 pery. Ne, já jsem ti rozprával, že Škriniar dáva zmysel, lebo že ak bol Ramos k dispozícii, že hrali na troch stopérov. Takže že očakávam, že aj pod novým manažerom, aj pod novými športovými agentúrami budú hrať na troch stopérov. Lebo fakt tak hrali. Fakt, jo. Si všimni, že vždy, keď bol Ramos k dispozícii, hrali na troch stopérov. Takže ten Škriniar pre mňa opäť dáva zmysel, že na tých troch stopérov budú hrať opäť. Jo. No a jako já souhlasím, v momentě, kdy hrajou na 300 pery, tak to určitě ta škrinka tam jako dává smysl. No ale k té Paříži se ještě dostaneme, ale určitě na to nesmím zapomenout. Já se tam radši napíšu, že to určitě chci probrat. Já jsem teďka viděl dva jejich zápasy. Kámo, jako jízda. Nejenom výsledková, ale i... No, tak výsledkovo je to určitě výzva, ale herně je to pory, jakože riadná jízda, sorry, nevýzva. Jo, souhlasím. Bavili jsme se, no ale každopádně mě překvapilo, že ten Škrinka do tý Chelsea prostě nešel. No tak mali asi toho Koundého na zozname prvého a potom právě Fofanu. No jo, je to možný, no že Škrinka byl třeba až za ním a že prostě Koundé byl číslo jedna, Fofana dvojka. Maguire trojka jako... snad. Ne, asi až Škriniar čtvrtý. Tak Škriniar už padol, tam už je to potvrdené. Já vím, majiteľ. No. Ale na druhej strane potvrdené, no. Ty vole, možno nevidie Fofana, Chelsea sa zblázni, drbnú 80 za Škriniara a Inter povie, OK, tak to nemôžeme odmietnúť, čak je mu končí o rok kontrakt, hej. Čiže ešte stále tých 6 dní, alebo 7, koľko máme. No a počkej, jak oni to budú řešiť, když mu za rok končí kontrakt, ako? No ja neviem.
To je jako, že vole, je to uzavřený, tak to není moc uzavřený, když mu za rok končí kontrakt, na to jsem zapomněl, že jo? No. Tak jako buď ho musí prodloužit nebo prodat, že jo? Jako Inter si nemůže dovolit pustit Škriňára zadarmo. A jako pro Škriňára by to bylo nejlepší, co se mu může stát. Že by si mohl vyberat? No, kámo, pro něj by to bylo nejlepší. Skončil by tu sezonu s Interem a mohl by si vybrat tým úplně zdarma. Jako, ale vždycky je pro hráče nejlepší odejít zadarmo. Protože může si vybrat úplně kohokoliv, může si říct větší peníze, větší bonus, všechno. Mm-hmm. To je pravda. To je pravda. Má to 23 je a nepíše se o opcí. Zajímavý jako no. No bude to, bude to pre Inter akože prepal. Bude to pre Inter prepal. Spíváš tam nebo někdo z těch? Jo, někdo s kolegou. Jo, tak já jsem si říkal, že tam jako také tancuješ. Ne, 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 tancujem, ale už to někdo v první, ukázal jsem někdy ticho, ale tak těžko. Pohodička, šef klidu, to není nic hroznýho, jenom trošku to je vzádu slyšet. Mm. Chill, chill. Takže ten Škriňár z Hank, ten prezident povedal, že je to uzatvorené, ale vravím, no, ty vole, nevidie Chelsea, Fofana, príde nejaký v úvodzovka ten mod panický a začnú hádzať za každého možného, tým nechcem nejako nechcem Škriňára nejako zhadzovať, že by mal byť akože zlým hráčom, že teraz sa zbláznia, že pôjdu po ňom, ale chápeš, možno si povedia, ty vole, tak za Škriňára neboli sme ochotní zaplatiť až také prachy, pretože možno niečo im na ňom nesedí, alebo proste že nie je to moc, že končí mu kontrakt o rok, môžeme to aj takto interpretovať, ale povedia si, ty vole, my fakt niekoho potrebujeme, Fofanu nám nechcú predať ani za 90, OK, dáme 80 za Škriňára. No a teďka, no, jako jo, no, ale možná, že v Paříži si právě řekli, hele, vemem ho za rok zadarmo, že jo? Presne tak, a teraz dali Mukieleho za 15, ktorý vie hrať alternatívu za Hakimiho, ktorú vlastne nepotrebujú, ale keby niečo je tam, a majú pravého stopera. Jo. Takže Mukiele levnejší varianta a stále vlastne môže hrať Ramos Marquinhos Kimpem bez spolu. Já jsem zvědavý na Ramose, jak se mu bude dařit v té trojčlení. Taky no. Nejmladší už nie je, nejrychlejší nie je. Taky ne, no, ale jakože, no, jsem na ní zvědavý, no. Ale přijde mi, že Paříž jakoby potřebovala ještě nějakého stopera, pokud chtí hrát na ty tři, no. Možno je taky variant, že hráme na troch, máme tam Mukieleho, Ramosa, Kimpembeho a Marquinhosa. Vlastne koľkých? 4 stoperov, plus je tam Diallo, ale možno druhá alternatíva je, že budeme hrať na dvoch, keď sa nám zrania, vieš? Jo, je to možný, no. Ale možná môžeme rovno na tú Paříž prejít teďka, jakoby, protože kámo, podle mě, tímhle hodně vyřešili ten problém v útoku s Messim. Vážne? Že... Aký? Stále bráňa kámo... si jedmi, nie? No to jo, ale Messi na tom křídle byl takový jako zabitej a mě teďka přišel v těch zápasech, byl hrozně moc ve hře. Víš, že mnohem víc... A oni hrají 3-4-1-2? Prostě jo, on hraje pod hrot a Neymar, Mbappé jsou v útoku. Mm-hmm. A kámo, mně to přijde skvěle. Jednak Neymar je neuvěřitelný. Ten ožil jako šíleným způsobem a je to blázen. Uvidíme, jak dlouho mu to samozřejmě vydrží, ale Magor, výborný. Hlavně, já bych se nepovedal, že jako mu to dlouho vydrží. Jemu to držalo stále, on byl produktivní. Minulý rok jsem moc nepovedl, kámo. Ale stále, když se podrží na čísla, jsou obdivuhodné. Fakt pozri, jo, na to. Jo. Pozri na to. To jo, to souhlasím. Nie tak ako teraz, ale sú obdivuhodné. Otázka, ako to vydrží so zdravím. Vieme, že no, jasne. Leto končí, začína za chvíľu karnevalová sezóna. Takže... Bude tancovať. Fred no, mu tam bude podávať vole drinky, bude behať pro drinky a bude sedieť na pláži. No práve. A ten takže... Fred chudák spocenej tam. Takže ja by som sa o Neymara ešte nejako nebásnil, ale vieme, že už internet tým vybuchol. Hej, takže... Jo, aj ako pochváliť si zaslúži. Ako určite áno. Prvé tri zápasy brutálne. To je masakro, má 6 gólů, 5 asistencí, nebo něco takového. Jo, je to pravda. To udělal Antony za celý rok a prodává se za 100 míčů. Cením. Takže jako víš, že prostě jako... Ta kvalita je tam jako velká, ale mně se hodně líbí tenhle ten systém tý Paříže, jako viděl jsem dva zápasy jenom, jo. Ale i tak a chystám se tam určitě jet, ještě letos bych to rád jo, stihnul. Já už jsem to vyškrtol, já jsem to mal tak, že Barcelona lomeno Paříž, mm-hmm. Ale už jsem to vyškrtol, Barcelonu jsem vyškrtol. Nie, že by som akože nechcel ísť, lebo jsem tam ještě nikdy nebol, určitě tam pôjdem túto sezónu, mm-hmm. Ale už jsem to zmenil, že prvý výlet bude do Paríža. Jo, já se tam hrozně těším, já chci vidět tu trojku Neymar, Messi, Mbappé, že jo. A já jsem Messiho ještě neviděl o své kariéře, jako o své kariéře, o svém životě. V Rónsku jsem už viděl dvakrát. V kariéře diváka. Jo, v kariéře diváka.
Ronska som už videl, Messiho som nevidel a vlastne tej kombinácii s Neymarom, Mbappém, keď sa im darí, tak ako sa im darí. Mm-hmm. Tak práve kvôli tomu, mňa to minulý rok tolik nelákalo, by sa im nedařilo. Ale teďka, jak sa im daří, tak ja sa tam hrozne teším. No. Jo, taky, čiže Paríž. A pravdepodobne i budu na tú Paríž dělat nejaký společný výlet, ale ty tam pojedeš s futbolturem určite, že jo? Jo. No ja tam pojedu s futbolovým snem, no. No tak môžem ísť dvakrát. Není problém. A ty už to máš domluvený, nebo ešte ne? Ne, nemám. Ja teraz pracujem, ale ja tie veci neriešim absolútne, pretože ja som tu. Takže ja to mám tak. Ja, chápu, no. No, uvidíme sa, když tak domluvíme, že teoreticky sa tam mohli nejak spolu, že jo? Jo, jasné. A určite budem dělat i, nebo minimálne, pokud tam pojedu, tak budu určitě, bude možnost jet jakoby tam se mnou. Buď se mnou i s Vilkem, jestli Vilko prostě nějak dáme dohromady. A když ne, tak minimálně se mnou a do Paříže by se mnou měla jet, myslím, Venice tam. Mm. Takže takhle jakoby tam bude ta možnost určitě na ten zápas jet nějakým společným. Nevím, jako já nechci jet busem, já doufám, že se poletí. Tak busem ani jedním, kamarád. To je hrozné no. Peklo. No právě, já busem taky nechci, takže společným letadlem. Takže asi tak. No, takže to bude a určitě vám dáme v tom nejbližším podcastu nebo v nějak nejbližších podcastech dáme nějaký info a řekneme vám. Mm-hmm. Já určitě nepůjdem teraz ještě v septembri, to je u mě pase. Já skôr počítám s nějakým polovicou októbra až polovicou novembra, dokým nezačne to majstrovstvo světa. Já bych chtěl na Marseille a to je myslím 1.10. Fú, tak to je ty vole. A mám, protože hraju z Marse, já jsem chtěl nějaký větší zápas, víš, a nevím, jestli to je, nevím, kde mám mobil. Ty vole, to je 1.10, tak to je, jíha. Je to dost brzo, já tady mám mobil. Ty vole. Počkej, já se podívám, jestli to ještě. 1.10 je sobota. No a co tím chci říct? Nikdy jen tak pozorám, pre sebe rozprávám. Já jsem rád za info. Ne, tak to je 16.10. sorry. No, tak to je lepší dátum. A to je neděle. Je to Marseille. Mm. No, to je neděle, tak to je blbý, jak tě o sobotu. Ty vole. Mm. Ne, a 1.10. tam je asi něco jiného. Já počkej, já se podívám na ten e-mail, co jsem posílal. Já bych chtěl jít do konce roku ještě na 3 zápasy. Uvidím, jestli se domluvím s tím fotbalovým snem, nebo ne. Nerozprával si, že chceme jít na to Turecko? No a to je právě 2.10. Já jsem si to spletl. Bešiktaš Fenerbahče. To je těž neděla. To je derby Bešiktaš Fenerbahče. Jako. A tam bych právě chtěl. Kámo, tam nás zabijou, tam musíš jít s někým velkým. Ty vole. No já tam právě bych měl jít ještě s Refuem, že jo. Aha. Takže on když tak bere teleskopy, on tam se seká všechny, není problém. Ok. Takže tam, a to je 2.10. no. Mm. Takže bych měl právě tohle a potom jsem psal ještě na jeden zápas, ale to tady teďka jen nemám. No, ale to by mělo být až někdy v polovině listopadu. Mm. A pro mě veľa závisí od toho, že vlastně o hodinu se losuje Liga majstrov a tam se možná nějaké zápasy No jasně, taky. Vrdia. Určitě bych chtěl dát Bayern letos. Tak Bayern je pro nás úplně jakože, jak se pově, naskok malina. Jo, v lize mistrů Bayern, ten by byl fajn, no. Ale za mě asi ještě v pokročilé fáze. No, záleží, koho budu mít ve skupině. Co když dostanu Paříž ve skupině? Čo já vím, to ty vole. To asi nemůžou možná, protože... Asi ne, oni vyhrali ligu, ale... jo. Ako, na Bayern je také, že keď si zmyslím, tak jdeme. Jo, tam nemám, čo riešit, no. Jo, nemůžou se oba v prvním koši, no. Mm. Bayern může mít Liverpool, Chelsea, Barsu. Mm. Ty vole, Bayern, Barsa, to úplně už vidíš, jako to vylosuju dneska. No, Bayern, ty vole, Bayern, Barsa bych jel, ale... A ten Lewandowski, ty vole, jak tam dostane výžrať. Ty vole, a jo, já úplně zapomněl na levu. No tak to bych jel, Bayern, Barsa bych jel, protože tam bude dobrá atmosféra. Pískal bych na Lewandowskiho. Je to tak? Zradca! Judas! Zradca! Judas! A tam ty fanoušci Dortmundu, ty vole, teď nás zradil šok vám. Špina povaha. Ne, asi. Trucant. Jdu tak. Arsenal jde vyhrát titul Premier League. Je to tak. Po troch zápasoch. Arsenal letos jde na titul, je to jasný. Nejlepší střelec ligy bude Jesus. A nahrávat Zinčenko. Čo nás neprekvapuje? Aspoň mě teda.
Nejaký ne. Ja som povedal, že Arsenal bude vysoko v tejto sezóne. Úvod to dokazuje. Sice oni sú taký sloník na strome. Nevieš, ako sa tam dostal, ale vieš, že spadnú. Ale... To je pravda. Sloník na strome neví, že sa tam dostal, ale ví, že spadnú. Tak to je... To je veľký citát, ty vole. Tak tohle, to je geniální, kurva. Takže... Vieme, že spadnú, ale... Mňa to hrozne teší, že ty si sa smial, že sa budem pozerať na Zinčenka a na všetkých tých hráčov a oni ukazujú, že vyhrá dobrý futbal. Samozrejme ne, ale veľkého pozor, super... ja som nikdy neřekl, že Arsenal nebude hrať dobrý futbal, ale kámo, nikto sa nejde chodiť koukať na futbal kvôli Zinčenkovi. Ja viem, ale proste len to tak dotvorilo viacej tú skladačku, že radšej sa budem pozerať na Zinčenka. Takže bys tam proste nejel, aby tam je Zinčenko, tak pojedeš na Arsenal teďka. Dáva to väčšinu. Nezajímá tě Jesus, vole, Saka... Však áno, ale Zinčenko... Ne, tam jdeš kvůli Zinčenkovi, kúpíš si jeho dres. Jo. No tak když si ho kúpí, tak asi si vezmu Zinčenka, to je pravda. No. Tak to vzal by si dres Saku? Ja nie. A kámo, proč by si zbral kurva dres Zinčenka? Neviem, tak radšej nejaký taký... To je jenom kvůli tomu, že je to meme prostě. Neutrálny hráč. Neviem, že Jesusa by som si nevzal, kamarát. V čem je neutrálny? Ja neviem, že Jesusa by som si nevzal. Proč ne? Neviem. Ty si blázen úplný, to vôbec nedáva smysl, co říkáš. OK. Ne, tak ako, proč by si zbral dres Zinčenka, že je neutrálny a Jesuse, nebo Saku? Ja neviem. Ne. No to práve ja taky ne, proto sa ťa na to ptám, že jo. Neviem, tak Saka mi príjem, že bude taký väčší rival pre nás o pár rokov, že Zinčenko by taký v pohode. Tak Zinčenko jako určitě bude v pohodě, že taky tam zase přijde někdo jiný, že jo? Takže Arsenal na prvom místě suverénně. Suverénně. Tak suverénně. Však jediný mají 9 bodů. Yes, yes. Jsou už nedoběhnutelný. Jsou vlastně už prakticky jen čekáme na potvrzení. Je to tak. Takže Arsenal první, co má velmi těžší. Suverénně, to bylo důležité. Suverénně. Nezapomínej. Sloník na strome. No a... A čo k tomu viacej povedať, no. Sú to králi. Je to tak. Ale určite titul nevyhrajú. Chceš sa vsadiť? Že ho, ty si myslíš, že vyhrajú? Ne, myslím si, že ne. Ale môžeme sa vsadiť o miesto. A ktorý poďme, typu poďme, poďme sa vsadiť o umístení Arsenálu. Ja jaký budem, typuješ ty? Ja budem hrozný extrémista. A poviem štvrtý. A prečo si extrémista, ako? Neviem, tak stále tam vyhadzujem Chelsea z prvej štvorky. Tak ako za mňa, oni sú väčší favoriti na top 4 než Chelsea. Ja viem, ale pre mňa Chelsea. Jako, abych taky řekl štvrtý totiž. Nebo to sa nemusí zásať, že abych taky řekl štvrtý. Á, tak sa nestávame. Inak cením, že štvrtá téma je Arsenal. Čo má smysl pro matematiku. Tieto staré joky ešte stále bavia. No asi. No tak Arsenal už se teďka vrací, že jo? Jo, už se vrací opět, už. Budou zpátky čtvrtý. Budu tým opět tým sloníkom na čtvrtom konári prostě. No asi, je to tak. A teďka, nejde se vůbec nenaří, prohráli 4-0 a my, no, čtyrka zase. Ach jo. Mbappé a problémy. Chladný vzťah Mbappého a Neymara bol v zápase proti Montpellier, ciky od začiatku. Brazil sa žiarel a Francúz na ihrisku nestratil, ale jeho frustráciu vystihuje akcia, pre ktorú sa ocitol v nemilosti na sociálnych sieťach, keď v prečíslení Vitinha zvolil menej vhodnú prihrávku na vpravo bežiaceho Messiho. Ty vole, to je tak vtipné. Vpravo bežiaceho Messiho. Mbappé demonstratívne nepokračoval v útoku. Tvrdý úder mu priniesli penaltové situácie, on svoju nepremenil, Neymar o 20 minút neskôr ráno. Tréner Christophe Galtier na tlačke povedal, na tento zápas sme mali poradovník. Kylian strieľal prvý, bolo logické, že on ďalšiu šiel Neymar. Uvidíme, ako to bude ďalej. Zábery demonstrujú napätie medzi hráčmi. Na videu vidno, ako Mbappé ľahko strčil do Messiho. Na ceste za loptou prešiel okolo Messiho, pričom sa najprv na neho úmyselne nepozrel, ty vole. Ty vole, ty si na mňa nepozrel, ty vole, ty si hrozná povaha. A následne do neho strčil ramenom. Argentínčan zareagoval ohromeným pohľadom. Popisuje situáciu populárny rakúsky denník. Inak cením, že sa na neho nepozrel a potom do neho strčil ramenom. Periférne. Jo. Ja som tú situáciu nevidel, čo týka toho behania na tú akciu.
Ale, ale byl... prostě normální protiútok, Vitinha jakoby vedl míč a měl to prostě dávat doleva, protože Mbappé to tam měl jako relativně otevřený, ale nebylo to úplně extrém, že by šel sám na bránu, furt měl proti své obránce, ale kdyby ho obešel, tak jde prostě sám, no jakože měl to dávat doleva, na, jako na druhou stranu je to extrémně přehnaný, prostě jako Vitinha se nerozhodl správně a to mi přijde jako, jako totální přeplata reakce Mbappého, že prostě se rozčil a on prostě kámo pak fakt šel, on prostě nedoběhl ten útok, se na to vlastně vymrdal úplně. Já jsem to neviděl, já jsem viděl iba toho Neymara, jak se tam naťahovali o tu penaltu alebo o něčo. Jo. Ale mě to, já jsem to rozprával vo videu, že já jsem, přiznám se, tu prvou jsem neviděl, to je prepal, že jsem na to vysral. Ale to prvé, to s tým Neymarom mi to prišlo ako strašne také. Ja som to rozprával v tom videu, neviem, ktorí ste to videli, tak asi viete, že mne to príde od toho momentu, kedy Mbappé nepodpísal s Realom, ako keby v úvodzovkách, hej, to je úplne výmysel v mojej hlave. Ako keby normálne médiá boli platené Realom Madrid za to, aby očierňovali Mbappého. Že by byly placený, ale jsou prostě... placený z titulku a momentálně jo. Vydělává to, pokud je Mbappé nespokojený a egoistický. Prostě, presne, to momentálně presne. Vydělává peníze, protože takže podpísal média velký, protože podpísal velký kontrakt, správa se egoisticky, jo. Tak logicky už mu sláva vstupila do hlavy, všetky tie veci. A presne to je ten dôvod a vravím, že aktuálne normálne použijem Mourinhové slova, tu je kampaň proti Mbappému. Ale jo. A to je stejný jako proti Ronskovi, že jo? To je prostě to jsou hráči, kteří prodávají ty noviny. Jo, je to pravda. Takže kampaň proti Mbappému aktuálně. Prostě je trendy, je trendy. Jo, je trendy. Mm. Takže tak. My se budeme zastávat vždycky. Jo, Mbappé je boss. Jakoby tam jako přehnal, jako jak se jistral na tu akci. Ale prostě, nevím, nedělal bych z toho velkou vědu. Má se za 3 zápasy 4 góly, takže jako... No, celkom si jde. No jasně, ne za 2 zápasy, má dokonce za 2 zápasy 4 góly, pozor. Mm-hmm. Takže jakoby na to, že je nespokojený, tak mu to docela jde. Jak aktuálně přidal Fabrizio Romano zprávu, že paketoví agenti jsou už v Londýně a jednají s West Hamem. OK. Ty vole, ten Moyes tam vytvára jakože dobrý mančovt. Kámo, hlavně jim všechny, oni ty vole West Ham udělal letos snad 20 nabídek a všechny odmítli, ty vole, za všechny. Já vím, to podal je Moyes. Do West Hamu by nikdo nechtěl, ty vole. To podal je Moyes, ale stále ten tým je brutální, kamarád. Jo, to jo, kámo, ale některé ty přestupy jsou fakt divný, že mám pocit, že teďka ten Vlašič, který přišel za 30 před rokem, tak teďka jde někam na hostování snad do Itálie nebo jo, co. Jo, už odišel, hej. A pak i ten Benrahma, nevím, jestli je pryč, ale taky se to řešilo, že by měl vlastně odejít úplně za málo. A to on tam byl na hostování. A až potom uplatnili opci, že nemuseli uplatňovat. Takže to nevím, no. Takže některý... Ale přišel Kornet, ak se nemýlím. Jo, už tam je, myslím. Ty vole, tak to je jakože žádná posiva. Ten Barney celkom válil. Ako dobré, nie je to Kostič. Ale je aspoň overený Premier League. Jo, to jo, no. No jsem na něj taky jakoby zvědavej, no. Takže jako bude to mít... Nebo takhle, tvoří tam jako dobrý tým, no. Dobrý tým, hlavně dobrý tým. Jo, ale úvod mají hrozný. 3 zápasy ani gól. To je pravda. A všechno prohry. To je pravda. Ale možná vyhrají Evropskou ligu. Je to tak. Alebo konferenčnú. Belotti chce ísť do AS Rím, a to je vlastně tvoje téma, a asi tam aj ide teda. Jo, a 28-letého útočníka stojí Galatasaray a turecký klub vylepšil svou nabídku. Belotti má na stole víceletý kontrakt s ročním příjmem 4,5 milionu euro, další miliony by dostal jako podpisový bonus. Istanbulské straně to ale pravděpodobně stačit nebude, důvodem jsou plány samotného fotbalisty, který by rád zakotvil v římském AS. A už to vypadá, že tam asi fakt skončí, protože Řím už s ním jedná, Fabrice už to taky sdílel. A je hodně blízko podpisu smlouvy s Římem. No, je vlastně volný hráč, mu skončila smlouva, že jo. A ten mladík Gian či Gian, alebo jak se to vyslovuje, ten odchází. Za 7 milionů euro. Odchází. Jo, takže on odchádza. A zdravíme, Mourinho bude hrát 3-4-1-2 tým pádom. Jo. Dybala na desiatke. Vlastně první zápas bylo 3-4-2-1, alebo druhý. No, Dybala byl v útoku, kámo. On Zaniolo byl na desíce. Jo. Mhm. On byl v útoku Dybala s Abrahamem a pravděpodobně Belotti bude jako třetí útočník právě. Myslíš, že to bude až takto? Myslím si, že jo. Já si myslím, že jo. No. Že Belotti bude... Buď to bude tak, že bude prostě pod hrotem společně Dybala se Zaniolem, a nebo
Já si myslím, že to bude takový myšmaž. Víš, že Zaniolo bude jako nejzataženější a Dybala bude někde mezi a Abraham jako jednička s tím, že Belotti tam bude jako varianta vedle Abrahama a prostě podle mě se to tam bude moc dostočit, že Dybala bude primárně v útoku, ale některý zápasy bude hrát podle mě i jako desítka. Mm. Jako, ale ten Zaniolo je prostě dobrý, víš co? Oni jako, víš, debil. Prostě budou mít čtyroch top hráčů na tři pozície. Přesně tak, no. S tím, že aj Dybala může hrát tu desku, může tam hrát i Zaniolo, ten asi teda no, no za mě je Dybala lepší právě na té desce, ale prostě zase Zaniolo je fakt dobrý. Ale chci zase útok Belotti Abraham, dvoch tam a takto postavit, čo já vím. Jako jo, možná, že mu bude sedět Dybalovi ta pozice toho staženějšího útočníka. Hele, uvidíme. Každopádně Belotti pro Řím je skvělá posila. A celkovo aj z Řím ty jména, které tam teraz mají, tak to jakože je klobuček dole. No a Wijnaldum si zlomil nohu, že jo? To je pravda. A to je velká smůla. No to je velká smůla a ten jim moc nepomůže, no. Ten se hraje tak měsíc potom. To je pravda. Nebo ne měsíc, jako, ale on bude prostě minimálně půl. Jako je, pro něj je dobrý, že je teďka mistrovství světa. Jo. Protože on by měl být zpátky kdy někdy v únoru třeba. Březen možná až. Škoda, no, lebo Wijnaldum jim tam jakože riadne pomohl tyhle tomu. Jako masakr, jako ranec, no. A teraz jsem jako čítal, že má přijít nějaký jiný záložník, no. No asi jo, tak prostě oni tam potřebují někoho, že jo, nemůžou prostě tam mít toho Wijnalduma, který tam není. No právě. Barcelona, ty vole, yes. Tak to je zase hukot. Tady je zajímavé, jo, pojď vlastně ty, to je slovensky. Nadchádzajúcich dňoch sa bude konať finálne stretnutie Frenkyho s predstaviteľmi Barcelony. Hráč sa musí rozhodnúť, buď si zniží plat, alebo bude musieť odísť. Neviem, ako to je aktuálna informácia. To písal Gerard Romero. Aktuálne, no, to, tak... aktuálne to vyzerá, že Frenky ostáva. Jako hlavne od Fabricia teďka tady nic... Nič nie je. Nic, takže to prostě vypadá, že zůstává a on hlavně si nemusí snížit plat, že jo? To je prostě, oni ho nemůžou donutit, aby si snížil jo, plat. Je to tak. Ale můžou ho donutit odchodu, to můžou. A klidně se může stát, že v poslední den přestupáku De Jong odejde. A pravděpodobně asi spíš by šel do Chelsea než do United. Já si to právě těž myslím, že kauza De Jong bude ready do 31. či do 1. Já si taky myslím, no, že prostě Barca mu nemůže snížit plat, ale je možný, že na něj budou tlačit a budou chtít, aby si snížil plat a případně ho nabídnou. Ale kámo, De Jong by hodně chyběl Barce, oni by potřebovali nutně nějakou náhradu za něj. Tak viděl jsi včera, co povedal tento Pep? Jo, skrz Bernarda? Jo. Jo, ale potom to hned utnuli majitele City nebo sportovní ředitel. Nebo já vím, ale sportovní ředitel. Podal, že nechce v týme, ako se pově, nespokojných hráčů, alebo smutných hráčů. Je to tak, ale zároveň Bernardo řekl, přímo Bernardo po tomhle řekl, že chce zůstat v City. Mhm. Jakože že je tam spokojený a tak dále, takže Bernardo určitě není hráč, který by dělal problémy. To určitě ne. Jako určitě on podle mě o ten přestup do Barsi má zájem a myslím si, že příští letos to asi stane. Je to rozmožné. Protože aj teraz si představme, že mala by Barcelona hrát nějakou náhradu. To je nemožné. Či Barcelona, no, City. Jasně. City náhrady. No právě, to je za Bernarda to nenahradíš. Prostě to jedině, že by ho vyměnil za toho De Jonga, že jo? Takže jako tak, no a... A ten De Jong, já si taky myslím, že do posledního dne to bude téma, protože Chelsea o něm taky jakoby uvažuje, nebo mají o něj zájem, mají u něj zájem, že by dorovnali tu nabídku, kterou dal United. No a pak záleží na samotném hráči, že jo. A on do United se mu evidentně jako nechce, no. Ale kámo, kdyby jako přišel De Jong, tak záloha Casemiro, De Jong, Bruno už je jako jiný level. Jo. To už je jako jiný level, no. To už je hodně, hodně zajímavý. Samozřejmě furt je tam spoustu dalších problémů, ale tohle už je. Ale to je možná právě tyto nákupy na něho možno zapůsobě, víš. To je zase další. Je to možný, že ten Casemiro si řeknu, ty vole, tak nebudu záloze s Fredem, ale budu tam s Casemirem, to je velký rozdíl. Asi tak. Je to možný, uvidíme, ale já si spíš myslím, že když přijde ty nabídky, že se vybere spíš Chelsea, kvůli lize mistrů. Dává smysl. Ono to u těch fotbalistů fakt dělá hodně. Já jsem si to nemyslel, ale fakt to jako dělá hodně. Ale na druhé straně my máme faktor ten hák. To jo, ale ta Liga mistrů dělá fakt hodně a přitom mě někdy to přijde, ví, že i když se řeší třeba ta kauza Ronalda, takže se řeší tady Sporting, Marseille, Dortmund a tak. Ale to je podle mě iba v souvislosti s Ronaldem.
že vedia všetci, že chce hrať Ligu majstrov, pretože vedia to, tak ho budú spájať. A myslíš, že by šiel do Marseille, kámo? Nešiel by tam. Kámo, tomu neverím, to je úplná volovina. Jako mne taky to přijde ako úplný, mne přijde i Dortmund totální nesmysl. Ale jako mě to, nevím, jako mě to přijde jako i Chelsea nesmysl. Jako. Mně to přijde jako úlet a mně to přijde fakt tam také, že Vegas Ronaldo chce v Ligě majstrov, tak ho budu spájat s každým týmem, který no hrá v Ligu no to majstrov. Jo, ale... A podle mě o týždeň vyjde špekulace, že Ronaldo chce jít do Plzně. Víš? To už vyšli na tý, na nějakých memečkách. No, ale samozřejmě jako srandy, že no, volá jasný. A voj, že rovnou, že ne. No, takže já tomu pravdě fakt nevěřím. Že by šel, věci by se Ronaldo do Marseille, jako v jeho forme? No to já to vůbec tomu nevím. Ale Ligue Maestro, co by tam Sportingu, robil? Kámo, a co by tam jako robil? Že... To je úplně nesmysl. To... No je to úplně nesmysl, ale i tak víš, jakože... Kolik šestým zápasem v Ligue Maestro jít do Marseille? No právě. Ne, to se za mě jakože hrozné nesmysly. A možno Ronaldo by se k tomu mal nějak postavit a povedat něco už konečně. No právě, ale tak proč se k tomu, jako já vůbec nechápu, tyhle vyjádření toho typu, že prostě, nebo ne vyjádření, že právě se k tomu jako nevyjádří vůbec Ronaldo a má tu možnost, že on může říct, že, ale asi je blbost, vole, on kdyby se potom vyjádřil, kdyby právě řekl, že hej, do Marseille nechci, víš, tak by to možná bylo tak, že on by jenom podpořil ty spekulace, tak by se musel vyjadřovat ke každý spekulaci. Je to pravda. To on by musel obecně vyjádřit, že nechci zůstat a to nechce. Mhm. Takže vlastně asi kvůli tomu, no. No, pojďme dál. Další zprávy, tak iba short. No a počkej, ještě ten Frankie. Co ten Frankie a Chelsea? Co, jak ty se na to dává smysl, ne? Dává smysl. Já... Jako mě taky, no, ale museli by někoho pustit, ne? Musel, protože už je tam i ten Gallagher. Musel by podle mě odjít Kante, Kante nebo Jorginho. Gallagher hrá vyššie a... Nehraje, kámo, teďka hrál v... Normálně v té dvoučlenní záloze. Ale já jsem čítal, a čo mi myslím, že to Ljubo rozprával, takže Gallagher to dost nezvládal v príprave v tej dvojici. No ani proti Lícu to nezvládal. Hmm. Ale hrál tam. Jo. Takže je dost možné, že Gallagher bude hráčem podobným jako Mount. A že to bude skôr alternatíva za něho. Mm-hmm. Čiže keď nezvládal... No to ne, tam jakože by tam měli prostě trojici Kante, Kovačič, Jorginho a ještě De Jong. Takže by vlastně seděl Kante s Jorginhem na lavičce? Ne, byla by tam zřejmě trojica, jeden z dvou by ho odišel. No to už mi dává smysl, že by odešel třeba Jorginho a zůstali tam ty tři, no. Ale je to možné, že je ten Gallagher, já jsem někdy čítal, že on možná odjde. OK. Čo je také, že... To by bylo hodně zvláštní teda. Jo, ale vraj to, aj to byla vraj téma. Aj ten Čalobach je téma, že odchádza. No tak ten ale fakt, ale má odejít, to není jako téma. Ale jako, otázka, OK, máme tu 6 dní, nejako jsme čekali, že možno Jorginho by šel do Juventusu, Juventus chce Paredesa. Jo. Čiže, kam by dali Jorginho, kam by dali Kanteho? Ťažko sa im zbaviť len tak. No jasně, no. Nevím. Neviem, podľa mňa asi keď prišiel De Jong, tak že by sa za 6 dní zbavili Kanteho alebo Jorginha. Tak kámo, jeho sa klidne zbaví za jeden den, pretože tam podľa mňa nabídky, minimálne na Kanteho by nabídky byly určite. Asi určite, jo. Určite, to som přesvedčený, na Kanteho by jednoznačne určite byly nabídky. Tam i během, kdyby se to stalo během deadlineu, tak prostě dokážou se zbavit Kanteho. S Jorginhem by to bylo složitější. Mhm, dost. Tam by to bylo složitější. A plně Jorginho ten hráč, kterého se skôr chcú zbavit. Je to jo, no, ale tyva, tam by už by to bylo složitější, že tam ten Juventus vlastně nevíde, že jo? A oni za ní taky nebudou chtít 30 milionů za Jorginha, že jo? No jasno. Takže, no nevím, no, to už by bylo složitější. Tam jako připadá v úvahu ta Itálie, ale vlastně, jakoby kdo, no, půjde do Říma. A možno by to fakt ale zo štvoricou, ajde mi prostě seděl, dovidenia. Nepredali sme vás, máme tu štvoricu, dovidenia. Ako so Saulom, vieš, prichádzal ti Saul. No ale končí smlouva, kámo. Jak Jorginhovi, tak Kantemu. Ja viem. Práve. Ja viem. Takže podľa mňa oni im to buď musí prodloužiť, a oni to neprodlouží s tým, že bude v týmu De Jong. Nebo takhle, oni si řeknú, hele, tak proste počkám, uvidím podľa toho, jak budú hrát, nebudú to prodlúžovať, jestli budú sedieť, jo. Víš co? Je to možné. A pro,
a pro ně je zase lepší tu smlouvu neprodloužit a pak jít zadarmo a vybrat si, že jo? Určitě. To je prostě vždycky pro ty hráče lepší. Ale podle mě De Jong může prísť bez hledu na to, či někdo odjde alebo nie. Ako Sal prostě. Sal tiež prišiel, ok, nie je to také meno ako De Jong, ale tiež prišiel ako štvrtý hráč. Ale tiež to bolo pomerne veľké meno. Ale bolo to na hostovaní, nie je to hráč za 85 miliónov. Ja viem, ale tiež to bola akože konkurencia dosť veľká pre... Za mňa ani ne, kámo. Ale v úvode určite áno, keď prestupoval. Tak sme to mali v hlave, že Sal ju môže vytlačiť, teoreticky. No, že mohl, ale že proste má za sebou veľmi špatnú sezónu, a Atletiku ho nechtiel. Ale stále to bol Sal, vieš. Jo, ale bylo to veľký jméno, ktorý proste... Jo. To je, jak kdyby teďka prišiel Griezmann proste. No, možno je niekto lepší. Co lepší? Tak Griezmann už 2 roky nehrá poriadne, vieš. Tak ale Saul taky, kámo, nehrál a teď jako za mě to je mega podobný, teda hodně podobný. No, ale jako rozumím, ja. Keď přišel De Jong, asi by to byl jasnější signál pro nich, ale stále by to byl iba nějaký jeden hráč. Jako pro ně by to ani nebyl signál, pro ně by to bylo, že jedno místo v základu už není. Mm. De Jong by byl jasný základ s Kovačičem potom, nebo minimálně De Jong by byl úplně jasný základ. Mm. A myslím si, že vedle něj by hrál nejčastěji s Kovačič, který ho prostě dlouhodobě hypu, že je podle mě nejlepší z té zálohy. Tak je, to je pravda, to je fakt. No. Takže asi by to úplne nejaký signál, že odísť, ale skutne by tam mohli ostať do konca sezóny všetci štyria. Viem si to predstaviť. A tento... Ja taký jenom finančne to nedáva smysl. Nedáva, ale z toho Jorginha sa zbaví, by je pre mňa možno aj problém na konci, hej. To je možno Kante skončí v United nakoniec. Teď už bych ho nechtiel. Když tam je Casemiro. Potřebuješ tam niekoho, kdo umí hrá fotbal už. Už sám je Freda. Cože? Už tam máme Freda, to je náš Kante. No, práve. Brazilský. No, takže ne. Už teď už nebýt Casemira, tak bych Kante ho hodne chtiel. Takhle teď už ne. Už tam je Casemiro, už ho nepotřebujem proste. Je to tak. Ale keby prišiel, vadil by ti? Za 30. Tak ako nevadil by mi. Ale akože chtiel by si vidieť zálohu Casemiro Kante? Asi nie. To by bolo totálne nekreatívne. Ako mne by možná aj vadil, ty vole. Mne by nevadil. Protože, tak ako, takhle, mne by nevadil ako on sám, ale ja vím, že kdyby on prišiel, tak to znamená, že nikto další nepríde. Je to pravda. A to by mi pravdilo. Ale závodník. Hrali by sme pressing. No. Nevím, já bych Kanteho nechtěl prostě. Už máme Casemira prostě. Jako kdyby si měl vybrat si Casemira nebo Kanteho, tak chci radši Kanteho. Já ale Casemira už máme Casemira. Už máme Casemira. Kam já bych si vybral Casemira asi před Kantem. Fakt? Lensko zranění, my tam jestli nepotřebujeme dalšího hráče, to bude 20 zápasů. Jo, to je taky pravda. No. Casemiro prostě odohrá 80. To je pravda, ten nemusí střídat 3 roky. Víš. A za 3 roky je, ty ho nechceš pauzu, on tak jeden zápas. Tak jeden zápas. Pak 3 roky jede. Právě. Casemiro je držák. Čo tam dáme teraz? Bude dobrý hrát za United na FIFA teďka. Jo, hodně. Nedostane červenou kartu nikdy. Přesně tak, Casemiro nedostane červenou. Takže jo. To je dobrý. Nevím to. Máme tu ten Neapol, West Ham jsme nějako prebrali. A co ten Griezmann? Tam je ještě ten Griezmann. Je to druhý odstavec u Barce. Jo, tak Griezmann vlastně hostil 23 v Atletico Madrid. On hostuje ešte rok? Jo, tak hrá za Atletico, nie? Tak on není v Barcelone teraz. OK, a jo? Hustý. Tam nejde o to, že Atletico sa budú snažiť znižiť prestupovú čiastku. Otázka je, si ešte budú chtít, keď už mu bude aký 31, nebo 32, ne? No práve. Že to dvoročné hostovanie... Také nesmyslný hostovanie. Že to dvoročné hostovanie pre neho je také, že... Práve, no to je akoby ideální pro atlety, no. Ale on by asi nikto nechtiel, pro Barcu asi to bylo lepší, že? Ale zase vieme, že atlety sú úplne, že udrbaní, oni za neho kľudne zaplatia aj 80 ďalší rok. Jo, teď sme videli, že za Kostu zaplatili, to už ho vyřadili do Bčka, Conte ho nechtiel a oni, tak vám dáme 70 a Chozí. Nebo ne oni, tak vám dáme 50 a Chozí, no neviem, tak 65 a oni, tak jo. Ale stále tam šli nejaké reči, že vraj to má byť tá povinná klauzula, ak sa niečo stane s Griezmannom, už si nepamätám, čo presne. Že ak bude hrať viac ako 50 zápasov, že 55 zápasov. No, ale to si môžu ohlídať dosť jednoduše. Ale niečo také tam je. Nieco tam je, neviem presne, co to bylo. Že to je ten Griezmann. Alebo ten Bernardo, ťažko povedať.
Pro mňa Bernardo zostane v City, to dáva zmysel. Na rok, jo, taky. Já si myslím, že pokud příští léto, nebo ne pokud, ale příští léto si myslím, že to bude téma, no. Mhm, dost velká. Jo, určitě, no. Potom jenom tady krátký info, že obránce vlastně Diego Carlos, který přišel letos v létě ze Sevy do Aston Villa, tak si přetrhl achilovku a zatím není náročný, nebo není známý, jak dlouho bude chybět, ale bude to sakra dlouho. Je prostě bude náročná rehabilitace a to bude několik měsíců, no. Podle mě nastoupí tak na závěr sezóny, na poslední měsíc, dva. To jako nepřeje mu, ať se prostě brzo uzdraví, ať je fit, pro Aston Villa obrovská ztráta. A nikdy není příjemný, že prostě podepíšeš hráče, on se ti hned zraní. No, mimochodem, keď je pri Aston Villa, tak keby si si mal tipnúť, ktorého manažera prvého vyhodia, kto to bude podľa teba? Ja mám adeptov troch. Niekom máš Gerarda, jo, tam. Gerard, Lampard a Brendan Rodgers. Jako jo. Ale pôjdem do stávky s jedným. S kým? Tak poď klidne, no. Ja ako nemám takhle žádný typ, takže poď ty. Podľa to je Gerard. Kámo, ale já se o to nechci sázet, protože vole, já Gerarda nemám rád, takže bych byl rád, kdyby ho vyhodili. Tak se nesázáme. Asi ne, protože to je takový, že pak bych ty vole mu musel fandit. Okay. Chápeš, abych vyhrál. Okay. A navíc je to za mě i dost reálný, protože oni utratili dost peněz už minule. No právě. A i teďka, a budou chtít, mají tam ambice, no a tak. Dobrá. Chudá Coutinho. Veste mě prebrali. Werner mě těž prebrali. OK. Jdeme na ty další prestupy, já mám tak 10 minut ještě. Ideálně. Jo. Tak pojďme. Já jsem free, jak můžeš ty, tak řekni, do kolika potřebuješ končit, nebo jak chceš, já jsem free. Mateuš Neves, není to Nunes? Je to Nunes, no. Nunes zo Sportingu dovol za 45, další Portugalčan, akože velké jméno. Jo, je to obrovské. Velké jméno, mladý talent, šikovný a výborný fotbalista. Já jsem nechápal, protože jsem jeden čas Liverpool se o něho zaujímal, akože vraj, tam malý, za to z toho do Wolves. Ty vole, Wolves, akože hrozné pecky zase těch Portugalčanů vyhádzají, to je neuvěřitelné. Ale tenhle je fakt dobrý, ten na rozdíl od minulého léta, kdy, jak se jmenoval ten typek, co ho tam koupil. Fabio Silva? Jo. Těžký přepal. Jo, tento Nunes je fakt velmi dobrý, ty vole, tak to je jakože poriadná posila. Kostič do Juventusu, to je výborné. Velká věc, jako. Ako 29, alebo 30 rokov. Mm-hmm. Ale ty vole na toho wingbacka alebo ofenzivného ľavého beka, ty píčo, tak to jo, bude hrozné. Výborný Kostič, bude skvělý. On tam podle mě může hrát i na tom křídle, jako teoreticky. Teoreticky ano, ale na tom, ten wingback musí hrát parádně. Jo, ten wingback je pro něj úplně dokonalý a pro Juventus skvělá posila. A jako zatím dost dobrý léto ze strany Juventusu, prostě problém je uprostřed hřiště, ale kdyby hrál Paja Pogba, tak je to v klidu, jenomže prostě on se zranil, že jo. A druhý problém je prostě Allegri pro Juventus, který dostává teda schytává obrovskou bídu. Ten jako schytává velkou bídu a... Tak schytává, ale zase jakože pojďme si upřímně, aký bordel byl v Juventuse. Po tom, čo odišel. Jo, to jsou vlastně. Už keď on odcházal, tam byl bordel s tými hráči. No jasně. Čiže zase akože očakávať, akože ten kádr je veľmi dobrý. Určite by no, mali byť schytáva, on schytáva spíš bídu kámo za tiskovky a takhle. Víš, on třeba řekl, že Rabiot byl nejlepší na hřiště. Přitom byl úplně šílený. A čo má povedať? Víš, neviem, niekedy je to podľa mňa často tie ľudia, tie... A tak nemusíš jenom, víš, že když je niekto úplne ako hodne špatný, tak nemusíš ako vytahovať, že OK, tak ten byl nejlepší. Chápeš, že on sám ho vytáhl jeho jméno, víš, že byl nejlepší na tom hřišti, nebo jeden z nejlepších na hřišti. Ale někdy je to fakt také, že ty volíš toto povedať a možná to Rabio nejako zareaguje pozitívne, ako by mohol tam rozniesť na kopitách. Vieš, na tej tlačovke. Čiže niekedy to je aj forma podpory pre toho hráča, lebo ten hráč to bude čítať, vieš, to, že sme pri tebe, sme s tebou, niečo také. Chápe? No, jasne, no. Takže, vieš, tieto tlačovky to sú... Vieš, aj Klopovi sa často smejú, že vyplakáva, ale on to možno fakt robí schválne. Že by sa proste upriamil tú pozornosť na seba, že plače kvôli suchej tráve naposledy.
Pritom jeho tým hral veľmi zle. Vieš, že on tiež to možno robí schválne. Sice zo seba robí trošku kreténa alebo šaša, ale chápeš. Chápu, no. Takže aj toto je možno také vyjadrenie formy podpory, čiže ako kritizovať za tie tlačovky, niekedy je to také, akože ja chápem, že to fanúšikov akože poriadne na sere, ale niekedy to je fakt možno aj chcené. Mhm, súhlasno. Ricky Puch, čo by najväčší talent Barcelony v dejinách, ktorý mal zachrániť zálohu Barcelony, odchádza do LA Galaxy. No asi, Iniesta. Jo, Iniesta. Connor Cody z Wolves do Evertonu, čiže... To je to sa prekvapení pre mňa třeba tohle. Čiže... Tarkovský Cody v zálohe. Lampard má konečne svojho Tarkovského, ktorého chcel do Chelsea a chcel s ním hrať futbal. Tešíme sa na to. Sanchez do Marseille, o tom už kecali. Koncepčne. Ja asi. Tak Marseille teďka jedou koncepčne, že ho tam potrebujú ako do budúcna. Isco do Sevilla, to je veľmi zaujímavé. To mi přijde jako dobrý přestup, protože tam bych ještě řekl, že tam trénuje Lopetegui, Sevillu. Mm-hmm. A on z Iska, když byl Lopetegui v Reálu, tak on z Iska jako taky vytahoval zajímavý věci. Jako nejlepší byl Isco prostě po Ancelottim, že jo, ještě poprvý. Ale tam si pamatuju, kámo, že Isco dokonce hrá ve dvoučlený záloze. 4-4-2 a Isco hrál uprostřed. Mhm. A byl tam výborný, jakoby. Ne, že by to byl jako fail, byl tam výborný. Chápem. Takže jenom tak, no. Issa Diop do Fulhamu, vlastně přišel Kerrer do West Hamu, takže dává smysl, že se jedno místo soperovi uvolnilo, nemusíme to nějak rozoberať. Gonzalo Guedes do Wolves, další prostě typický nákup Wolves, to nemá smysl ani komentovat. To je šialené, kámo. Angelino, čo by náš obľúbenec pred 2-3 rokov, ide do Hoffenheimu. Z Lipska. Hostovať. A protože do Lipska, kdo to tam přišel na toho levýho beka, teďka si nespomínám. Nevím. Tam někdo přišel. Okay. A velký jméno, ale kámo. Nebo velký jméno, v rámci Německa velký jméno. Píči, jak se jmenuje, kurva. Nevím, už to hledám. Hledáš to? Jo. Velké jméno v rámci Německa? No jako není, možná pro nás to není velký jméno, ale v rámci jako německé ligy je to jakože... David Raum? Myslím, že jo. Jo, to bude on. Je 26 milionů z Hoffenheimu, jo. No, tak to je on, no. Takže ten tam přišel jakože velký, jako za mě... Ne, že by to bylo jako úplně, že nějaký vole superstar, ale prostě už jenom to, že posadí, nebo vlastně kvůli němu jde pryč Angelino, který neměl jako špatnou sezónu, tak už je jako docela výstižný. Mertens do Galatasarayu, to vlastně Mertens byl volný hráč, ho čekalo, že někde skončí, v Turecku asi zarobí pěkné prachy. Modeste z Kolinu do BVB, ako nejaký útočník. Je to náhrada za Hallera. Jeho minúta asi nebude veľká, pretože Hallera sa čakala väčšia a možno... Pre AD je mi ho asi možno fajn správa, že prichádza iba Modeste. Jo, to súhlasím. Jeho minúta bude väčšia. Christian Benteke do DC United. Ty vole, Rooney, koncepčne. A jo, vlastně tě trénuje Rooney, ty. Jo, Rooney, ty jo, tak potřebuje poradně velkého útočníka, ne? Však. Ne, já tam potřebuje někoho fotbalový, on chce rád fotbal, protože jo. Jede koncepčně. Těším Ronaldo sa. Už na to nemá, tak tam bere Bentekeho. Těším se, jako na rok prostě bude Rooney spojovaný s Manchester United, že si budu, ty vole, víš, jak s tím kšalím, ty vole, jaký tam hra fotbal v tom DC United, víš, ty vole. A potom si vzpomeneš, ty vole, ty vole, on to omazal Bentekeho v útoku, že jaký fotbal mohl hrát, ty vole. Teším sa na to, takže nezabudnite na to, že Rooney kupuje Bentekeho a potom očakávajte nejaký moderný futbal. No a veľmi sa mi páčilo, ako sa Rooney vyjadroval k Mbappému, že prečo štuchol do Messiho. A co říkal Rooney, to aj neviem. Akože kritizoval Mbappého, že ramenom štrčil do Messiho, že v jeho veku mal Messi 4 zlaté lopty, že ako si to môže dovoliť, že jeho ego je niekde úplne inde. Píčo. Ten to, tak co on říká na Ronalda? Jo, že ho majú predať. Jo, on říká, no. Však ty vole. On už je 8 let, nebo jak je to dlouho, co ukončil kariéru? Nebo co odešel jako do Evertonu spíš, takhle. 2016? No, 2016 to je 6 let,
takže už před 10 lety ukončil kariéru. Tak si byl, že 2 roky trénoval derby, myslím. Alebo rok a pol. No, jestli 2016 skončil, tak v United hrál naposledy dobře, kolik to bylo, třeba 2013. Z United odišel 2017, sorry. No a poslední 4 roky hrál bídu, kromě půl roku. Jo. Takže prostě kariéru končil někdy 2012. Mhm. Rooney. Ronaldo 10 let potom ještě drtí furt tady. Mhm, to je pravda. Však Ronaldo v té nejhorší sezóně podle mě vyrovnal třeba Rooneyho druhou nebo třetí nejlepší. A jo, prodejte ho, hovado. Kámo, podle mě, vole, chce Rooney, aby ho prodali kvůli tomu, aby Ronaldo nepřekonal jeho rekord. Nápis toho historii United. Yes. A to je on, co kopek roku, no tak jsem velmi rád, že jsem překonal rekord Rooneyho. Ne, tak jako ten rekord celkově nepřekoná, tam mu chybí hrozně moc. Tak to je jasné, že ne, si srandujem iba, ne? Ale jakože nějaký tam třeba bude, že Rooney, vole, má podle mě vystavený všechny svoje rekordy na zdi a má tam nějakou tu powerpointovou tabuli, kde mu to vyskakuje, když někdo tam se přiblíží k němu. Je to pravda. No a Nianzu prestupuje do Sevilla. Čo je vlastně reakce na to, že De Ligt prestupil do Bayernu Mnichov, že jsme ani nerozobrali. Yes, jak říkáš, no. Zajímavý mladý hráč, nikdy jsem ho moc rád neviděl, ale jako... Raz v Sevilla asi bude. Zvlášť potom, co odišel Konde a Carlos. Tam je jasný základ, že jo, v Sevilla. Takže pro Sevillu zajímavý, pro Bayern. Přijde mi ta částka dost malá, ale mám pocit, že tam byly nějaký bonusy nebo zpětný odkup nebo něco takového, ale už se nepamatuju úplně, abych nekecal. Viděl jsem to u Fabricia, nevím přesně, jak to bylo a mám pocit, že tam něco jako jenom takového bylo, no. Takže tak. Je to tak, takže máme všechno, velkaméro? Je to tak. Tak jo, ale tak děkujem všem, kdo jste to doposlouchali až sem, po delší době tady byl další podcast. Už len 2,5 týdne musíte vydržet a opět naběhneme na ten... Jo, 2,5 týdne, Vilko se vrací zpátky a naběhneme minimálně na ten klasický mod. Toho, že jsme vydávali jeden týmovej a jedno rozkecáno. Ale zřejmě to bude věcej. Jo, bude. Já bych tam chtěl do toho trošku jakoby šlápnout, vymyslet i nějaký nový věci, takže my si na to s Vilkem sedneme, až se vrátí a vymyslíme jakoby něco novýho, takže máte se na co těšit. Jo, je to tak. Je to tak. Tak jo, mějte se krásně, vidíme se, nebudu slibovat, někdy se vidíme. Někdy se vidíme, až se uvidíme, tak se vidíme. Zatím ahoj. Ahoj.